Dobrý večer a vítejte u pořadu Přísně tajné. Mé jméno je Filip Turek a trošku se vám představím pro ty z vás, kteří mne neznáte. Jsem politický společenský komentátor, automobilový sběratel, co jsem ještě, bývalý závodník, investor, podnikatel a tak dále. Možná nově teď je dezinformátor, protože si dělám legraci z progresivistických idiotů na Twitteru a oni nechápou metahumor, takže k tomu sběratelství tak minule, potom v posledním streamu jsem šel v podstatě skoro rovnou do snídaně s Novou. To bylo takový malý překvapení, vlastně jsem vám to říkal. Takže jsem se moc nevyspal ten den, protože to natáčení začínalo velmi brzy. A dneska mám takový velmi jako smutný téma, protože přestože jsem měl o víkendu narozeniny v neděli a chtěl jsem spíš jako to dneska udělat takový úplně v přátelském duchu a udělat to, dejme tomu jenom tak, jako, že vám jako poděkuju za mnoho tisíc přání, tak tím asi jako začnu, protože opravdu se vám všem hluboce omlouvám, že vám nejsem schopen individuálně odepsat. Snažím se aspoň, když je to na nějakém Facebooku nebo Instagramu nebo já nevím kde, aspoň vám na to nějak zareagovat, ale opravdu to není v mých silách, tak se na mě doufám nezlobíte, když vám prostě všem neodepíšu nebo nezareaguju na ty přání, protože v neděli jsem měl 38 let a tím pádem samozřejmě byla divoká oslava v Karlových Varech, v Grand Hotelu Pup. Dostal jsem až jako klimatickou úzkost z toho, jak ta oslava vypadala a ta naše akce toho Jaguar Cubu. Takže možná potom poprosím režii, že bychom si ukázali pár fotek z mojí skromné oslavy neúspěšných a setkání vlastně takových jako neúspěšných a nevzdělaných jedinců, kteří šíří většinou dezinformace a mají úplně obskurní názory, jsou okrajem společnosti. Tak to nějak to vypadá, tak to nějak se pohybujeme. Tohle to je sobota odpoledne, náš takový výlet. Měli jsme tam asi 25-30 takových hezkých různých Jaguarů, Bentleyů, klasických aut a večer jsem měl divokou oslavu, která dopadla poměrně brutálně. A koukám, to jsou fotky ze sociálních sítí. Tady je Bentley z roku 1927 s 8-litrovým motorem. A tady bych poprosil, jestli by režie chvilku tu fotku pozdržela. Tohle byl asi jeden z nejoriginálnějších dárků, který jsem kdy v životě dostal, protože opravdu mám tak šílené kamarády, kteří udělali to, že jeli do Le Mans a prostě tam asi zprostě ukradli tu značku, aby mi ji dali jako dárek. Nevím, asi můžeme to brát jako upozornění Francie na to, že tam ten socialismus rádi nemáme, ať si klidně vyrobí novou značku, prostě kluci najeli 3000 km na otočku a tahle cedule jim tam spadla asi do klína. A mimo teda ceduly tohodle druhu, což je úplně nejbrutálnější, nejoriginálnější dárek do garáže, tak jsem dostal třeba, nevím, kšotovku Donald Trump 2024. Dostal jsem nádherný obraz od jednoho známého českého umělce, který dělá skvělý obrazy s takovýma většinou starýma socialistickými automa, ale udělal jeden brutální obraz s houbama a mezi nimi jeden nádherný Bentley z 50. let. Také jsem dostal zlatou minci s Donaldem Trumpem a mnoho dalšího. Až mě mrzí, že jsem se neověsil těma darama, že jsem si je nevzal všechny na sebe, ale nebylo to možné. Takže vám všem opravdu děkuju za úžasný víkend, za stovky, možná nebo přehánět, řeknu tisíce přání a omlouvám se, že není v mých silách vám všem individuálně zareagovat a odpovědět. Každopádně jste mi udělali velikou radost a byly to teda opravdu jako silný narozeniny na to, že 38 není co slavit, není to ani kulatý, ani nějak extra hezký číslo, ani nízký, ani vysoký, je to takový jako k ničemu. Takže jsem si ty narozeniny moc užil, ale zároveň tak nějak jako pořád mám špatnou náladu z toho, co vidíme pořád ve zprávách a z toho, co se děje ve světě a z toho, co se připravuje, z toho, co se stalo v Izraeli, z toho šíleného masakru, který tam udělal Hamas a vlastně z těch všech okolností, z těch všech jako následků, který to má, který to bude mít pravděpodobně. Je to velmi složitá, smutná situace, kterou asi můžeme dneska trošičku probrat. Možná těm radikálnějším z vás, kteří na to máte úplně zcela jasný černobílý pohled,
tak to rovnou možná vypněte, protože budete naštvaný, až vám řeknu asi úplně jako svůj komplexnější pohled na tu věc, protože prostě nic na světě a už vůbec není nic v geopolitice a se neděje jen tak. A samozřejmě naše média se samozřejmě jako pravidelně připojí do jako propagandy té silové sféry vlivu, které jsme součástí, ať už to dřív teda byla ta sovětská, vysílali jsme furt tady nějakého Majora Zemana, tak dneska je to samozřejmě ta proamerická, tím pádem i proizraelská síla médií, která prostě dává na najevo. A já tomu jako samozřejmě rozumím a rozumím tomu, že když se staly hrůzy v Izraeli a že si zaslouží samozřejmě nějakou odplatu, tak rozumím tomu, že jako ty emoce jsou silný, ale někdy ty emoce trošičku působí tak, že by všichni chtěli, aby Izrael skočil na tu vlnu toho, jak se choval Hamás vůči nim. A myslím si, že skutečný důvod toho konfliktu je ten, že Hamás se snažil odvrátit zbližování Izraele se Saudskou Arábií a se Spojenými arabskými emiráty. Naposledy, když jsem byl v Abu Dhabi, nebo kde, seděl jsem někde v městském na nějaký zahrádce a potřeboval jsem Wi-Fi-nu, tak jsem viděl, že už tam je vlaječka Izrael, že už jako veřejně uznávají Izrael jako stát. Dokonce už dřív měli některé jiné Omán a jiné země tohoto druhu měli jako dobrý třeba obchodní vztahy s Izraelem. No a díky určitým dohodám začalo ke zbližování Saudské Arábie, což je velmi silný hráč a to se samozřejmě líbilo Iránu a Libanonu, pardon, a dalším, kteří prostě financovali tu šílený Hamas, který je spíše, který má i svou civilní složku, ale reálně ta podpora i peníze z Evropské unie, všechno, co tam teče, tak je to většinou zneužíváno k tomu, že krom toho, že tam samozřejmě ta civilní složka toho Hamásu v té Palestině dělá nějakou jakoby dobročinnou činnost a stará se samozřejmě o ty své obyvatele nějakým, který tam žijou opravdu jako v hrozných podmínkách z mnoha historických důvodů, které jsou právě tou rozbuškou k tomu, že se tahle situace jen tak neuklidní, tak samozřejmě velká většina toho Hamásu je dlouhodobě ohromnou hrozbou, bohužel financovanou mnoha státy Evropské unie, Evropskou unii, vyzbrojována Bůh ví čím. Možná, že bych poprosil režii, aby nám ukázal nějakou grafiku zbraní, který jako zůstaly v Afghánistánu. Když my jsme odešli z nesmyslné války v Afghánistánu, tak tam zůstalo vybavení, které by mě teda zajímalo, kde vše skončilo. Samozřejmě Al-Qaida si užije mnoho toho vybavení, ale když bych chtěl spekulovat, tak si troufnu říct, že tohleto množství tam zůstalo divokým Afgáncům po tom, co jsme tam mnoho let operovali i naši vojáci. A když se zeptáte jakýhokoliv občana v České republice náhodného, co jsme dělali v Afghánistánu a proč jsme tam byli, tak vlastně většina lidí vám to nebude umět ani moc vysvětlit. No a tohle vybavení jsme tam vlastně nechali, aby si s ním udělali biznis a aby tyhle ty věci třeba mohly i prodávat Islámskému státu nebo, dejme tomu, Hamásu nebo Hizballahu. To už je jenom na tom, jak moc budeme spekulovat a jak moc budeme konspirovat. A když bychom chtěli být úplní dezinformátoři, můžeme si představit, že třeba některé zbraně z Ukrajiny se taky dostanou do nějakých těch arabských radikálních skupin, které je namíří proti Izraeli, což je paradoxní, protože, jak víme, tak největším spojencem a ochráncem Izraele jsou samozřejmě Spojené státy a ty už tam parkují. Myslím, že ne jednu, dokonce druhou letadlovou loď. A jak já rád často říkám, tak tam, kde zaparkujete letadlovou loď, tam je to vaše. Takže možná dneska bychom mohli trošičku popovídat o tom, proč se to děje, tohleto. A já si opravdu myslím, že jak je možný, že v Izraeli byl tak masivní útok, aniž by to věděl Mossad. Zase můžeme jenom spekulovat, jsou to konspirační teorie. Netanyahu se úplně nehodí Mossadu a celkově tam jsou vnitřní politické rozbroje v Izraeli, je to tam opravdu jako napjatý dlouhodobě. Jak je možný, že
jak je možný, že Mossad nevěděl o tom, že takhle masivní útok bude, když už z Egypta chodili z tajných služeb nějaké upozornění, když to bylo v takovémhle rozsahu, když to bylo takovýhle množství. To je jeden moment. Jak je možný, že se tohle to stalo, aniž by to někdo jako tušil. Jedna věc, motiv. Samozřejmě problém je, že pásmo Gazy je maximálně 12 kilometrů, 8 až 12 kilometrů široký pás země, kde žije 2 miliony. Je takový pásek a ta šířka je jenom takováhle, takže jako je to samozřejmě nějaký prostor, ale to je nejvíc zahuštěná oblast obyvatel na celém světě. To znamená, asi 2 miliony 300, 2 miliony 400 tisíc lidí a v celém pásmu Gazy žijou, což je opravdu, tam žijou, Řekové tomu říkají jak mirmindi, jak mravenci, nebo někdo tomu říká, že tam žijou jak krysy, prostě jsou tam v hrozných podmínkách a bohužel, když se drží takováhle masa lidí, pod jejichž nemocnicema, pod jejich školama si teroristická organizace staví svoje bunkry a buňky a samozřejmě celá Gaza je prošpikovaná tunelama, tak samozřejmě dřív nebo později to pouchne, tenhle ten problém. Ten problém je daný i tím, že Izrael samozřejmě vzniknul v druhé polovině 40. let, to všichni víte, do té doby tam opravdu mnoho a mnoho let byla Palestina, předtím tam byla Osmanská říše a předtím tam dlouho byl chalifát, takže to vyloženě bylo osídlení jako arabského druhu a arabské obyvatelstvo tam bylo. Bylo tam přesně to obyvatelstvo, které tam teda žilo společně s orientálními židy, to byli ti, kteří neodešli a postupně potom s těmi židy, kteří se tam začali po nějakém roce, dejme tomu 1917, postupně nasidlovat a jakoby vracet do země zaslíbené. No a v roce 47 se prostě v Londýně OSN rozhodlo, že vznikne Izrael, protože se tak rozhodlo. Rozhodlo se tam tak, jak to my nemáme rádi, o nás bez nás. A prostě na území Palestiny vzniknul stát Izrael a i přesto, že Palestinců tam bylo mnohem víc než Izraelců, tak Izrael dostal 58% území. A vzhledem k tomu, že podmínkou vzniku státu Izrael, když Ben Gurion ho zakládal, bylo to, že bude respektovat tu hranici a že bude respektovat stát Palestina, tak stát Palestina do dneška nebyl úplně uznán velkou částí států. Absolutní většinou teda, jinak řečeno. A bohužel tím, že Palestina nemá svůj stát, který by fungoval jako normální stát, tak se tam dějou hrozný věci. A to, jak se rozhodlo, jak ta mapa bude vypadat, se úplně vybízí, nebo nabízí se to, že tam budou historicky obrovský rozbroje a obrovský problémy. To je, kdyby tu mapu někdo nakreslil schválně tak, aby tam ty války vznikly. Samozřejmě to tak asi jako nebylo v té době, doufejme, ale bohužel to tak bylo. Takže my si můžeme, jestli vás tohle téma zajímá, tak se můžeme probrat trošičku historie toho, jak to tam vzniklo, proč to tam vzniklo, co se tam od začátku dělo. My jako Československo jsme podporovali stát Izrael úplně od začátku, vyzbrojovali jsme ho letadla Avia, jsme nám poslali jsme motory Rolls-Royce do letadel, 80 pilotů jsme jim vyškolili, byli jsme asi první země, která se jako Izraele zastala. Teďko jsme, tuším, mimo Spojené státy americký, jediná země, která v Jeruzalému má od 2021, od března, tuším, že tam máme velvyslanectví, jenomže Jeruzalém měl taky zůstat neutrální, měl zůstat jako územím všech těch národů, protože tam je třeba Al-Aqsa, tam je posvátná mešita, nejvýznamnější místo pro mnoho, pro všechny Araby, pro všechny muslimy na celém světě. A bohužel dějou se tam věci, které prostě pro takový ty hrdější národy jsou neskousnutelné, takže tam si to o ten konflikt prostě říká. Nelze říct, že chyba je jednoznačně jenom na jedné straně, protože ta krutost a ty hrůzy se tam dějou z obou stran dlouhodobě. Bezpráví, nedodržování dohod, úplně od samého začátku se to prostě děje a
věřím, že mnoho z vás to naštve, protože já vím, že Česká republika je velký podporovatel Izraele a mám plno přátel Židů a mám dokonce přátelé z Izraele, mám přátelé, co tam žijou, mám přátelé, co tam teď dokonce pochází a žijou tady, nebo naopak. A mám samozřejmě mnoho dobrých přátel židovského původu a rozumím tomu, že pro ně je to země zaslíbená, nedotknutelná, ale znám mnoho z nich, kteří jsou velmi kritičtí, i přesto, že jsou jakoby těmi nejtypičtějšími zastánci Izraele, tak jsou velmi kritičtí k tomu, jak Izrael od toho roku, od toho, dejme tomu, konce 40. let, jak přistupuje k Palestincům a k tomu, jak se k ním, dejme tomu, chová. Takže není to úplně černobílý konflikt. Není to úplně tak moc náš konflikt, což je zase další věc, o kterou my se snažíme, protože když si představím, že v Německu se opět jásá, když se vyvraždí Židé, nebo když se vraždí Židé, tak to je pro mě úplně něco děsivého a je to ukazatel, je to signifikantní k tomu, že my si vlastně musíme uvědomit, jestli tady chceme tu migraci nebo nechceme. Jestli tady chceme jakýkoliv lidi, kteří oslavují a tančí, když se někde vyvražďuje, když se někde prostě někdo, když se někdo vraždí, když se někdo v rámci toho, že je příslušník nějakého národa, tak když se vůči němu dějou takový zvěrstva, jaký se staly v Izraeli před týdnem a něco. Myslím si, že to je ukazatel toho, že bychom měli opravdu dávat od tohoto ruce pryč a uvědomit si, že my tady nechceme žádný migranty tohoto druhu a že tohle je věc, která není český problém, neměl by být český problém. A popravdě naše pozice byla taková, že my jsme v 60. letech, krom toho, že jsme pomohli vzniku státu Izrael, který měl ty podmínky, že bude respektovat stát Palestina, tak my jako Československo jsme uznali stát Palestina v 60. letech. S tím, že když se rozpadla federace a změnil se režim, tak jsme automaticky opět podporovali i samostatný stát Palestina. Já nevím, jestli máme někde fotku Václava Havla s palestinským tehdejším vůdcem. Můžeme, když tak ukázat. Měli jsme v Palestině velvyslanectví. Ještě já nevím, do nějakého roku. Takže ten problém je, problém není existence státu Izrael, jak zase někteří jiní radikálové tvrdí, ale problém je od počátku neexistence státu Palestina. Samozřejmě v dnešní době už chtít uznávat stát Palestina, když se z něho stal postupně teroristický stát vlivem špatné zahraniční politiky a nedodržování nějakých pravidel, které prostě se nastavily v Anglii a nenastavily se v té zemi a v tom světě, kde se to děje. Když za někým stojí neustále cizí armády a když si Palestince vzal Hamas a Hizballah jako živý štíty a Irán nenápadně samozřejmě financuje útok a vyvražďování lidí, a ví, že ten protiútok, který Izrael teďkon plánuje a díky Bohu ho už několikátý den odsouvá, tak tenhle ten útok, pokud Izrael teď udělá, tak zajistí to, že Izrael bude absolutně zapovězen mezinárodním společenstvím, bude mít obrovský problémy s jakýmkoliv nastolováním přátelských vztahů se Saudskou Arábií a s dalšíma zeměma, s kterými se začal i obchodně, i jinak přátelit. Myslím si, že i Arabské Emiráty můžou od nich dát ruce pryč. Potom, pokud opravdu udělají ten masivní útok na pásmo Gazy, jaký se předpokládá, tak se obávám, že tím Izrael skočí na tu past a stane se to, co Palestinci a co Irán a co Libanon, co Hizballah, co všechny tyhle ty organizace a země, celý ten arabský svět, který skutečně ten Izrael nenávidí, tak to, co bylo jejich cílem. Jejich cílem bylo to, aby Izrael tu odplatu, kterou teďko plánuje, aby ji udělal. Měl ji udělat už před pár dny, teď už je druhý den je přesunutá. Můžeme se samozřejmě bavit o tom, proč je přesunutá. Oni tam dělají nějaký humanitární koridor. Hizballah údajně zabraňuje těm uprchlíkům v tom pásmu Gazy, aby se přemysťovali na tu bezpečnější stranu, kde by Izrael neměl zasáhnout. A jak říkám, na tom malém území je 2 miliony 300, 2 miliony 400 lidí. Přímo na tom území, který se má bombardovat, je ohromné množství lidí. Za to, že nějací teroristé udělají takovouhle hrůzu, tak se má vybombardovat
nejvíc zahuštěná oblast v podstatě skoro na světě. Takže myslím si, že pokud to Izrael udělá, tak to bude humanitární tragédie, kterou mu celý svět úplně neodpustí. A potom to bude mít politické následky i třeba na podporu Izraele, protože jak mnoho z vás tuší, tak Izrael třeba má Izrael opravdu 70 let žil z válečných reparací, Německo mu platilo, americký peníze dostává, tady občas mluvím o tom, že kupujeme stíhačky F-35, což jsou úžasné stíhačky, ale jsou extrémně drahé, jejich provoz je téměř nekonečný, tak my jsme za ně dali, dáváme na ně za ně 2 až 3 násobek peněz, co Izrael za stejné množství stíhaček, no oni mají dokonce o jednu tuším víc. A jenom pro zajímavost, tak těch 50 miliard, co Izrael zaplatil za ty stíhačky, tak jim ještě Američani jako v podstatě na to poskytli. Takže je dostali zadarmo. Takže jenom abyste pochopili, že pro Američany je tam ten Izrael jako velmi důležitý a proto ten Izrael tam má za svou Američany s 2 letadlovými loděma, protože prostě cokoliv, jakýkoliv export demokracie do této části světa jako díky Američanům, samozřejmě má tam jako ohromnou podporu a do budoucna je to tam jako fakt jako nejlepší takový strategický bod pro Spojené státy a i pro nás, pro západní svět, prostě Izrael je tam velmi důležitý. Bohužel je to vykoupeno teda jako hodně moc lidskýma tragédiema, takže já se strašně bojím, že k tomu, že to Izrael udělá, jenom doufám, že se nebude chovat tak, jako se chovají ti Palestinci, že to opravdu budou že to bude opravdu humanitární bombardování. Já doufám, že se to nestane. Doufám, že jim to někdo rozmluví, ale bojím se, že dneska v noci nebo zítra nebo někdy už to, jako, že k tomu dojde a doufám, že to nebude tak extrémní, jak to Izrael opakovaně vyzdvihuje, jak to Izrael pojmenovává, jak Netanyahu v podstatě to řekl. A rozumím tomu, že Izraelci po tom, co se jim stalo za druhé světové války, respektive Židům, co se stalo za druhé světové války, tak rozumím tomu, že s teroristy nevyjednávají, rozumím tomu, že pokud se jim něco takového stane, takže ta odplata musí být mnohonásobná, rozumím tomu, že si to nemohou nechat líbit, ale jak říkám, ten problém tam vzniknul historicky, kdyby se od začátku dodržovaly ty pravidla, s jakýma tam ten Izrael měl vzniknout od začátku, ale říkám, už za Bena Guriona se to prostě začalo porušovat. Samozřejmě okamžitě při tom vzniku tam vletěl Egypt a všichni a bylo několik těch tajných, ne tajných, těch slavných válek, naopak velmi veřejných. Takže to je asi tak k tomu nějakému úvodu o tom. Já přečtu nějaký dotazy, ať se trošičku uvolníme a uklidníme. Potom další téma posledních dní jsou volby v Polsku, kde v podstatě vyhrál Kaczyński, což je takový konzervativní, dejme tomu pravičák, můžeme ho přirovnat k takové 90-kové ODS-ce a naše ODS-ka má radost, že vyhrál Tusk, což je eurofanatik zeleně duhovej a mají radost z toho, že postaví progresivisticky duhovou koalici, která vlastně toho vítěze voleb úplně sundá. Takže to je jenom tak jako k polským volbám, jenom aby bylo jasno, co se tam děje. A já jdu na první dotazy, protože tady dneska nechci být dlouho, protože už se těším, až si pustím zprávy, budu se modlit, aby ten masakr byl co nejmenší, nebo aby se ještě oddaloval, aby opravdu ty lidi dokázali se dostat z těch obydlených oblastí. K tomu mám ještě malou poznámku. Připomínám, že výherce od minula si tady nevyzvednu 2 knížky velký a měl by napsat, Valson by měl napsat tady na e-mail, který vidíte, tuším, na obrazovce. Takže já jdu přečíst nějaký dotazy. Jestli vás zajímá ještě něco o Izraeli, tak se klidně ptejte. A jinak bych asi dnešní dotazy úplně... Říkám, při tom, co se děje, tak nemám úplně náladu se bavit o jiných tématech, i když já věřím, že mě tady jako aspoň trošku rozplýtíte, tak třeba nakonec budu mít lepší náladu. Takže první dotaz. Daniel L. Zas to. Dobrý večer, Filipe, jak se vám daří v této divné době? No. Dotaz. Fandíte fotbalu, týmu, kterému vy jako Pražan jsem zvědav? Já Baník srdcem navždy. Přeji hezký večer, těším se na stream. Fotbalu bohužel nefaním, já nemám čas se na fotbal dívat, já jsem hrál fotbal, když mi bylo 10, 11, když jsem byl kluk, tak mě bavil fotbal ve škole.
uměl jsem skvěle faulovat. Byl jsem takový jako spíš rozražeč, ale nebyla to moc hezká hra, si myslím. Jako dítě jsem měl dres Panathinaikos Athény. Jinak asi, protože mě to přišlo od malička provokativní, protože můj otec fandí Slávy a můj strýc fandí Spartě, tak jako revoltu vůči tátovi jsem spíš říkal, že fandím Spartě, ale reálně a ve skutečnosti opravdu nejsem fanoušek fotbalu. Bohužel ne, protože prostě nemám celý život čas sledovat hry, takže... Ale rozumím tomu, že fandíte Baníku, tomu rozumím a ten kult třeba těch britských fanoušků mě hrozně baví. Jako měl jsem takový kamarády, takový ty chuligány a byly to vždycky super mejdany v hospodách tady s těma lidma, bylo to vždycky dobrý, ale mám pocit, že těm šlo spíš ve skutečnosti o box než o fotbal. Ale věřím, že když ten fotbal je hezký, tak je to skvělý na to koukat. A já na to nemám čas, já jsem snad nikdy v životě neviděl celý zápas fotbalu. Opravdu to je neuvěřitelné, je to tak. Jan z Moravy. Dobrý večer, pane Turek. Jste dobrý i na TV Vox. Tak na TV Vox jsem dobrý a jestli vás zajímá vlastně jako detaily toho vzniku Izraele, tak já jsem před rokem právě dělal pořad, který se jmenuje v tom mým pravidelném pořadu Požník k Turkovi, tak se jmenuje Vznik Izraele nebyl úplně košer, je tam titulek. Ten titulek jsem nevymyslel já, ale vzniklo to asi z toho obsahu toho rozhovoru s Gabrielou Sedláčkou. Takže rozhodně nejsem někdo, kdo by chtěl se koukat na to nějakou extrémně kritickou optikou, protože já si opravdu myslím, že my můžeme být rádi za ten Izrael jako za strategického partnera. Můžeme za něho být rádi, že má nějakou tu historickou souvislost nebo spojitost s Československem hlavně. Ale říkám, neměli bychom zapomínat na to, že té Palestině se slíbilo a mělo tam vytvořit něco, co se nedodrželo. Já tam o tom trošičku víc mluvím o té historii, protože vás tím tady teď nechci nudit, takže najděte si Požník k Turkovi, Vznik Izraele nebyl úplně košer. Je to trošku jakoby nadnesený ten název. Nerad bych, aby to působilo takhle, ale když se teď týden díváte na Českou televizi a na Novou a baví se tam v podstatě o čištění Gazy, jo, od teroristů, doufám teda, že to není jako od všech obyvatel, tak jsem opravdu mi z toho není dobře a poslední roky ta společnost začíná být velmi drsná a zrovna takový ty lidi, kteří v životě nedostali pořádně ránu, v životě se neporvali, v životě jim netekla krev, v životě nedrželi nikoho, kdo třeba umírá v náručí nebo v rukou, v životě nezažili nic drastického, tak dneska nejvíc fanděj, ať se vyhladí, vymaže z povrchu zemského ta či ona populace. A to je něco, co já teda musím říct, že jsem četl vtipy na konečné řešení palestinské otázky a tak dále, že to jsou vtipy od lidí, jejichž předkové zažili v podstatě jako podobný přístup a musím říct, že je mi z toho na rovinu špatně. Musím se přiznat, že to, jací jsou všichni siláci teďko na sociálních sítích, především teda, ať už ti, co mají izraelskou nebo palestinskou vlajku, a rozumím tomu absolutně, pokud někdo je z židovské obce, nebo pokud někdo se narodil v Izraeli, nebo tam žije, tak tomu rozumím. Ale objevilo se tady plno zakomplexovaných lidí, kteří prostě mluví o vyhlazování toho či onoho etnika. Mně z toho je trošičku smutno a možná bychom si mohli pustit video, kde vlastně nějaký herec jako velmi dobře vystihnul to, jak je potřeba teďko se jako postavit na tu či onu stranu. Jo. Já si myslím, že ve válečném konfliktu vždycky je dobrý vědět, jako komu fandím a na čí straně je naše země ze strategických důvodů, ale že by někdo měl teď jako jásat, že se tady budou vyhlazovat lidi, to je asi něco, co já úplně rád nemám. Tak pusťme si to, jsou tam titulky, podívejte se na to.
been a few days now. I still haven't weighed in on Israel-Palestine. I honestly don't know who to post. Usually it's easy. BLM, bang. Ukraine, bang. COVID, bang. Hey, did you do your Israel-Palestine post yet? I've never missed a stance. So who'd you go with? I look at my phone, I see a lot of Republicans supporting Israel. So I go, maybe stay away from that. Then I see a lot of the people we've been calling Nazis supporting Palestine. But then get this, the people that we've been calling them Nazis with are happy Israel's getting attacked. Riddle me that. But there really is no easy answer here. Did you do your Israel-Palestine post yet? No. What does your manager think of that? I'm retired. Oh, you don't have representation right now? Obviously, I was at the front lines of getting mad at Kanye West when he was doing the anti-Semitism stuff. Everyone was thanking me for standing up for the Jewish community. So naturally, I'm seeing this happen. I go, okay, we're back with the Jews again. I see Kylie Jenner post for Israel. I think, okay, the word's in. Then boom, she's getting killed on every angle, so it's not Israel. So I start doing a bit more research. I'm seeing queers for Palestine. And generally, you want to be on the side of the queers. If you look at the things, you're not going to get in trouble if you go with what the queers are saying. Then Mia Khalifa, who we obviously support, is posting with the queers. And she's getting fired from her job. The whole reason I'm posting this is to get in better standing with my job. And by the way, I started to see that your silence is noted post popping up, so we're running out of fucking time here. If you had to pick, who would you say? I would stay out of it like I told you. But if you kind of have to choose, which is sort of what a situation I feel like I find myself in. But you don't understand, I got a post to support one of them. I know to you, it might be like, oh, who cares what he thinks. A buddy of mine booked a Geico commercial from his Ukraine TikTok, so it happens. Feels like we like decolonizing. What is decolonizing? Is that just like killing the people? It's a difficult situation. That's literally what I was saying, man. Because normally it's pretty easy. I don't know what the answer is. This one's, I just want to post one of the flags and sort of be done with it. And it's tougher than you think. I'm getting yelled at if I post Palestine. I'm getting yelled at if I post Israel. It's starting to feel like, if anything, I'm the victim here. I'm looking on the internet. I see Jews for Palestine. I kid you not. Also, I'm watching the parades. We're talking Times Square. Between me and you, when I see a bunch of brown people having a parade, I think it's a pretty safe bet to be on their side. Never failed me before. I mean, people are probably texting each other right now, wondering where my statement is. Israel, though, probably, right? Yeah. For me, it's a little more complicated as a Gentile, you know what I'm saying? Maybe if I look at who's getting censored, that's a good place to look. Like, follow the YouTube warnings. And then I'm looking at UN women. I'm thinking, you know, follow the sniz. Whatever the women say is usually pretty good. They're just posting random shit that has nothing to do with it. Trans lesbians are lesbians. Can I just go with that? Just like a random blanket post. Just be like, hey, lesbos, just so you know, lesbos with dongs are still lesbos. Stop avoiding the dong lesbos. I can't. I feel like it's the wrong move. But you going Israel or Palestine, you thinking? No English. Oldest trick in the book, my friend. I wish I could do the same. Okay, so like, if Native people in America took down some girls at Coachella, I'd probably be like with the Natives against me, right? Like, that seems right. I can talk to my representation for you if you're... No, it's okay. Palestine's gotta have Jewish people there, right? Like, Palestine, isn't that... Am I being messed with here? Tak tohle je podle mě úplně nejgeniálnější popis samozřejmě ne té situace, co se děje v Palestině a v Izraeli, ale toho, co se děje v našem komfortním světě. Prostě to, jak to ty lidi řeší, jak má každý potřebu se k tomu brutálně, tvrdě vyjádřit a odsoudit absolutně tu druhou stranu, tak přesně takhle si představuje asi ten frér, co to natočil, už to má na YouTube přes milion zhlédnutí. Myslím si, že to je dokonale výstižné, najděte si to tam, je to opravdu jako kvalitní jako humor nad humor. Samozřejmě imbecilové z Twitteru by řekli, že to je dezinformační video, ale já si myslím, že to bylo spíš jako vtip, že prostě ten člověk samozřejmě na to má nějaký reálně nějaký jako svůj názor a všichni víme, že ta problematika tam je neřešená a započala už při tom vzniku. Už při tom vzniku toho problému, při těch dohodách, který tomu předcházely a při tom nedodržování a tak dále. Takže to je ta věc. Potom mám pro vás osobní pozvánku, protože jsme byli v Litvínově a měli jsme tam skvělej, přísně tajný večer s kolegou, s Petrem Macinkou a s Vladimírem Pikorou a s vámi, s některými z vás, tak vás musím pozvat, a předtím jsme byli v Blonci, a musím vás pozvat do Dolního Benešova a bude to 24.11. A můžeme se tam bavit o čemkoliv. Samozřejmě budu rád, když mi i dneska napíšete jakýkoliv názory
ať už na Palestinu, Izrael, nebo na cokoliv, co se dneska děje. A říkám, nechtěl bych tady dneska být úplně dlouho, to téma není úplně veselý. Říkám, podívejte se taky na ten vznik toho Izraele, který jsem komentoval v tom pořadu Požních Turkovi. Jdu přečíst nějaké další dotazy a doufám, že se uvidíme. Je to mezi Ostravou, Opavou 24.11. a to místo, kde se to bude konat, se tuším jmenuje Kravín, takže to si myslím, že zní velmi dobře. Tak, pane Filipe, stále mě překvapujete svým rozhledem, nejen o autech, děkuji. Dezolát, Fiala, fanoušek 2XL, dobrý večer, Hranaté výsosti. 1.10. oslavil 90. narozeniny Jimmy Carter. Jaký máte názor na něj a na Geralda Forda? A znáte prezidenta Crowera Clevelanda? Znám. A myslím si, že Jimmy Carter byl a Gerald Ford, že byli z těch slabších a o Carterovi se říká, že byl asi nejhorší prezident USA, si myslím. Tam byl vlastně problém, že jak vznikla taková ta hypoteční krize, jestli se nepletu, když tak mi mě opravte, protože máte určitě přehled vzhledem k tomu, že se vždycky bavíme o amerických prezidentech, tak vlastně vznik hypoteční krize, která byla nevím, 2008 ve Spojených státech, tak byla přesně v těch 70. letech, kdy v nějakém tom 76. se udělal zákon v Americe, a teď si nevzpomenu na ten název anglický. Bylo to něco, jakože hypotéka měla být pro lidi bez, kde se v podstatě uplatnil poprvé nějaký jako sociální, socialistický systém a pozitivní rasismus. Že takový ty vyloučený osoby v té době ve Spojených státech tak prostě dostávali hypotéku, aniž by na ní měli v podstatě nárok podle těch klasických kritérií. A to byl zákon, který se tady za tohleto experta prosadil. A potom ty desítky let ta bublina se nafukovala, až potom praskla v hypoteční krizi a ve světovou krizi, která se dotkla i nás. Hej, Leona Binglová. Dobrý večer, Leono. Dobrý večer, pane Turku. Přeji vám dodatečně všechno nejlepší k vašim narozeninám. Ať jste zdrav, šťastný, milován a v pohodě. No, milován a v pohodě. Moc děkuju za milé přání. A vážím si toho. Milován možná snad bývám. V pohodě taky. Šťastný a zdrav taky. Ale je pravda, že asi bývám i nesnášen, jo? Protože lidi extrémně špatně snášejí nějaký třeba objektivní pohled na věc. No. A to je, pokud se radikálně nevyjadřujete k válce na Ukrajině, že byste naházeli na Rusko 30 atomovek, pokud teď neříkáte, vyhladil bych všechny Araby a všechny Palestince, tak vlastně tak to schytáváte, protože jako bohužel některé ty tábory jsou radikální a tomu rozumím v případě, když se to těch lidí přímo týká, ale říkám, mně z pozice Čecha se týká to, že si přeju, aby se ve světě prostě zabíjelo co nejméně lidí. A i přesto, že věřím, že biznis zbrojní je dobrý biznis, tak bych byl rád, kdyby ty zbraně jsme používali na střelnicích a na prevenci a na obranu a dejme tomu na nějaký lov, ale ne na vraždění lidí. Já spíš mám radši ruční zbraně na střelnici, než rakety, které lítají na lidi. Jo. Takže to je asi tak, zase se jenom k tomu jako trošičku vracím a jedu dál. Dneska nemáme tolik dotazů, takže dneska tady nebudeme dlouho. Dobrý večer, Matyáš Vrátný. Dobrý večer, děkujeme za vaši skvělou přednášku v Litvínově. Hodně úspěchů, Filipe, s pozdravem Matyáš a Věra. No, Litvínov byl úžasný. Litvínov byl krásný, skvělej. Na rozdíl od Jablonce jsme se tam neopivnili tolik s kolegy. A zodpovědně jsme jeli domů, protože jsme měli opravdu mnoho práce. Já jsem rád, že se nám ta přednáška líbila. A teďko pro naše přátelé z Moravy jenom pozvánka Kravín 24.11. Je to mezi Ostravou, Opavou a Dolní Benešov. A doufám, že jsem nepoplet. Tady teď vítej ty města, že já vždycky si města pletu, ale myslím, že jsem řekl všechno správně. Takže doufám, že se uvidíme v Dolním Benešově v Kravíně. A já bych si přál teda, aby tyhle ty výjezdy a tyhle ty přednášky naše, aby byly častější. A moc děkuju i za ty dotazy.
co jste nám tam dali na těch papírkách, a opravdu naživo je ta atmosféra teda opravdu ještě mnohem lepší než takhle, když jsem tady teď s váma. Tady ta síla toho, že vás je tady tolik a že se mě můžete takhle ptát online, je jako úžasná, ale pak naživo v tom sále, když se můžeme bavit, a když teď vás tam bylo už 160, předtím to byly stovky, to bylo opravdu hodně. Bylo to skvělý. Myslím, že jsme měli poměrově plnější sál, než bývají sály v OSN, když tam mluví náš pan prezident. Abych si zase rýpnul do toho, že jsem se stal dobrovolně dezinformátorem, protože jsem použil nadsázku, která zjevně byla nepochopena s tím popisem na Twitteru. Projekt R za kilo. Zdravíme majitele nejspíš krásné Škody R 110. Zdravím hráda, to s tím můžete prosím vysvětlit, jak to bylo v roce 89 u nás, zda pát režimu způsobila sametová revoluce, vnější vlivy, nebo se to zhroutilo samo do sebe. Říká se, že se to jen předalo. Ježiš, to je téma, to je úplně jiný téma, než dneska probíráme, ale tak jenom úplně v rychlosti. Samozřejmě rok 89 neudělali úplně tak jako jenom studenti na vás na národní třídě. Samozřejmě rok 89 souvisel s tím, že Michail Gorbačov se rozhodl pro perestrojku a už za Andropova, který už za Gorbačova nežil samozřejmě, protože zemřel, tak už se vymýšlelo, jak se KGB připravovalo na to, že jednoho dne pravděpodobně se budou privatizovat věci a že bude vznikat kapitalismus a tak dále, protože jak v 79. nastoupila v Británii Margaret Thatcherová, tak se vlastně začalo s tím socialismem nějak efektivně zacházet ve Velké Británii. A samozřejmě Velká Británie v té době byla ještě opravdu velká a ti Sověti se jí báli. A jak začala perestrojka, nedostatek zboží. Vlastně, když to tak řeknu, za rok 89, za listopad v Československu, může nedostatek spotřebního zboží v Sovětském svazu na konci 70. a v průběhu 80. let, protože to donutilo Rusy nebo Sověty spíš sovětský vedení ke změně režimu, k uvolňování, k perestrojce. Tím pádem se to stalo v okolních zemích, bourala se berlínská zeď, stalo se Polsko, Maďarsko a tak dále. A my jsme tady pořád drželi, furt jsme tady měli to jakéše, pořád jsme tady měli to naše politbyro těch důchodců. No a potom přišel chytrý pán, který se jmenoval pan doktor Marian Čalfa, který dneska vlastní podle mě víc, než si někdo z nás umí představit. No a ten vysvětlil našemu komunistickému parlamentu, že má zvolit prezidentem pan Havla. No a potom už to jelo. Prostě samozřejmě, že tomu pomohly ty protesty a ty protesty byly určitě důležitý. Takže sametová revoluce pro mě, já jsem taky cinkal jako čtyřletej těma klíčema na ramenou rodičů, ale na rozdíl od těch ostatních teda studentů nebo od těch ostatních, co tam cinkali, tak nejsem tak naivní, abych úplně věřil tomu, že to opravdu způsobila ta revoluce. Ale je prostě pravda, že ta revoluce tam musí být jako součást toho mechanismu, kdy se ta moc předá, kdy se potom jako transformuje ten stát v kapitalistický. Takže je to nedostatek spotřebního zboží, začátek drobného podnikání v Sovětském svazu, rozpad Sovětského svazu, rozpad toho východního bloku, nefunkce té ekonomiky a vlastně jako bezubost toho socialistického zřízení toho systému. Tím se to začalo hroutit samo do sebe, ale ta moc se samozřejmě předávala. A tím, že jsme tady díky bohu teda měli privatizaci a transformaci ze socialistického zřízení na trh bez přívlastku a na opravdový kapitalismus, na rozdíl od třeba Slovenska, který díky tomu se od nás míru milovně jako odtrhlo, díky Mečiarovi a panu Klausovi, tak díky tomu se stalo to, že ti ředitelé těch státních podniků nestihli tak moc rozkrást to bohatství, jako třeba v Rusku, kde ta privatizace byla úplně šílená, nebo na Slovensku, kde vznikly ty oligarchové a všude jinde. U nás ty managementy to nestihly tak rychle rozkrást. Samozřejmě se u té privatizace stalo mnoho, mnoho negativních věcí, ale ta rychlost byla velmi důležitá, protože ty managementy jinak si ty fabriky prostě sami sobě rozkradly. Asi tak. Janík Kuželová, děkuji za příspěvek. Jan Zelenka, dobrý večer, jeho veličenstvo Hranaté. Dodatečně též přeji vše nejlepších narozeninám, hlavně zdraví, štěstí a mnoho
pohlavní svěžesti. To zní opravdu fenomenálně. Honzo Zelenko, děkuji vám. Děkuji za štědrý příspěvek a velmi milou poznámku o pohlavní svěžesti. To zní skvěle. Z boží vůle frajer. Zdravím hranatého Obergruppenführera Turka. Nepovede Macronův tlak na příznivce Hamásu jen k tomu, že tamní Francouze někdo vystřílí jak králíky? Já si myslím, že opravdu jako Francie je ve velkým problému, protože ty no-go zóny, to, jak armáda ve Francii před pár lety dala ultimátum francouzskému státu, že převezme moc, pokud jako nebude řešit tu otázku toho, že mají svůj, že mají jako duální právní systém, že ve Francii na mnoha místech platí právo šaria a ne francouzská ústava, francouzský právo. To si myslím, že je věc, která povede k tomu, že někdo někoho někde možná vystřílí a králíky. Já teda doufám, že ne tak moc a musím pořád říct, že ta Francie je tak multikulturní a tak dlouho a tak historicky s tím, že ona opravdu v těch zemích působila, měla tam kolonie, měla tam dosazený své vlády a doteďka ty diplomatické a všechny vztahy s těma arabskýma zeměma mají Francouzi velmi, velmi silný. Jo. Takže já si dokonce myslím, že Macron může být trošičku pozitivním prvkem v uklidnění těch vztahů s těma arabskýma zeměma, protože Francie je pro ně prostě jako strašně silný partner. To, jestli se bude někde někdo vraždit, že bude terorismus, já nevím, vzpomeňme si na Silvestr v Kolíně nad Rýmem, na Silvestrovskou, na tu, ježíš, jak se jmenuje, vídeňskou synagogu, na vánoční trhy, když tam někdo vjede dodávkou, na Charlie Hebdo, na všechno to řezání hlav ve Francii, v Německu, kde nebyl od roku, já nevím, 2015-16 jediný týden, kdyby tam někdo někde někoho neznásilnil na koupališti, nebo tam někde někdo neubodal někdo, nebo někdo za karikaturu někoho neměl uřízlou hlavu. Tak samozřejmě to jsou prostě strašné věci. No. To jsme se prostě rozhodli, že to zvládnem. Merkelová řekla, my to zvládnem. Dneska už její bývalý ministr, který to říkal s ní, tak říká, ne, my to asi nezvládneme. Super. A je to ve Francii to samé, co v Německu. Akorát, že ta Francie to má historicky jako karmu. Ale proč to Německo tohle to dělá? Tak, Jiřinka Le, jestli to dobře čtu. Zas to děkuji. Děkuji za konceptuálnější náhled na situaci na východě. Co si myslíte, že bude následovat? Bojím se, že hrozí islámský vzdor celosvětově. Určitě, pokud se stane to, že se vybombarduje kompletně pásmo Gazy v tom rozsahu, jak to Izrael slibuje, a já doufám, že to nebude tak hrozný. Já jenom jako pro zajímavost bych ukázal čísla obětí, jestli tam máme graf, ke včerejší 15. hodině, v podstatě už teď je samozřejmě v té Gaze dvakrát nebo skoro dvakrát víc mrtvých lidí, než je v Izraeli. Jo. Takže prostě samozřejmě, pokud dojde k nějakému masivnímu bombardování a dojde zase k nějakým migračním vlnám a já nevím k čemu všemu, tak se bude hrozně zhoršovat ta situace na Blízkém východě. Bude to prostě neštěstí. Tady to vidíme, že v Palestině už zemřelo ke včerejšímu dni oficiálně, ty čísla samozřejmě jsou bohví, jaký je přesný, nepřesný v té Palestině kor, tam to jako těžko asi jako vůbec počítají, ale prostě v Izraeli už máme 1400 mrtvých lidí za týden, pane bože, jo. A 2808, a to je ke včerejšku a bude to samozřejmě mnohem víc ve skutečnosti, pokud se dostane do té situace, že se, a to jsou dole, to jsou zranění, no. Tak 11 000 v Gaze, 3,5 000 v Izraeli. To se nebavím o těch šílených únosích, že prostě ty Izraelci jsou někde unešení v tom. Možná, že to může být i důvod, proč se s tím bombardováním jako čeká, protože tam je přes 100 unešených obětí. Je to něco strašného, je to úplně nejodpornější věc, asi co můžete vidět v televizi, proto nemám úplně dobrou náladu, když se podíváte, jak se zachovali ti radikálové opravdu tak, jak se přirovnávají, že tam žijí jako krysy, že tam žijí jako mravenci, tak,
takhle vylezli z těch děr a udělali, zachovali se jako zvířata, jsou to teroristi. A teroristi se chovají tak, že chtějí, aby to řezání hlav bylo vidět. V uvozovkách řezání hlav, oni dělali hrozný věci, všechny možný, nejenom řezání hlav. Takže oni chtějí, aby to bylo co nejvíc vidět, chtějí, aby to média sdílela. Samozřejmě reálný počet obětí je větší na jejich straně. A po té odvětě toho Izraele, která doufám, že nebude tak brutální, jak Izrael slibuje, protože Izrael sám by tím vpadl do té geopolitické pasti, kterou jako si ten Hamas, pro kterou byl ten Hamas zaplacen tím Iránem a těma dalšíma věcma. Jenom bych chtěl upozornit, abyste si všichni uvědomili, co je zač Irán, který zatím stojí. Irán není jako vybombardovat Libii nebo Irák, i když to byly silné země relativně. Irán je opravdu velmoc svým způsobem. Takže pokud ty letadlové lodě, co tam mají Američani, by ten Irán úplně nezastrašili, tak by mohlo dojít, jako mohly by lítat prskavky, že bychom to možná viděli i tady od nás. Tak, Radek Navrátil. Dobrý večer, Filipe. Co říkáte na to, že první reakce izraelských složek přišla až po 6 hodinách? Jede tam Biden, aby oddálil pozemní operaci? Já si myslím, že Biden tam jede, protože mu to někdo řekl. Biden neví, proč tam jede, a doufám, že mu řekli, ať oddálí pozemní operaci. Doufám, že ten humanitární koridor se v té Gaze prostě jako udrží co nejdýl, že prostě zafunguje. Samozřejmě vidíme, já nevím, i v české televizi to bylo, že prostě v Gaze jsou nemocnice, kde když jí budou teďko, že nemají techniku na to, jak evakuovat nemocnici, a že tam zemře asi 40 lidí, kteří jsou závislí na přístrojích a že nemají, jak je ho tam tu dostat. A samozřejmě Hamas je tak svinská organizace, že si staví bunkry a skrýše, vlastně jako vedení a všechna strategie toho, jak se odehrává pod školama, pod nemocnicema, v podzemí. Gaza je specifická tím, že vlastně je úplně plná jako tu podzemních tunelů a všechny ty důležité buňky tak dělají strategicky, bohužel pod těma cílem, který to úplně nejvíc jako odnesou. Takže samozřejmě pokud oni tam ty lidi nechají, tak to tam prostě, ten humanitární dosah, ta tragédie bude hrozná. Co se týče reakce izraelských složek, já si myslím, že ani Izrael, nevím, že by o tom jako nevěděli tajné služby. Když si vzpomeneme na Jonkypurskou válku a na to výročí, vlastně, v který to vzniklo, tak vždycky Izrael se celý semkne a vlastně teďkon Izrael bude jako... Mělo by to tak být, vždycky to tak bylo, teď to vypadá, že se to buď nedaří z nějakých důvodů, nebo o to ten zásah bude silnější, nebo opravdu dodržujou nějaký nátlak Američanů, aby ten humanitární koridor prostě jako fungoval. Ale vždycky to bylo tak, že ta odvetná válka byla extrémně efektivní a extrémně silná. Teď jsem slyšel, že selhala izraelská armáda, že selhala izraelská organizace, že ti lidi, co byli povolaní do zbraně teďko, ty záložáci, takže v podstatě neměli ani základní, já nevím, vybavení, potraviny, že jim to tam kupovali Izraelci, jako že si psali mezi sebou po sítích, jako kde, kdo, co potřebuje, že jako celý ten národ izraelský opravdu drží při sobě a neselhal v žádném případě, ale že teda trošičku selhaly tajné služby a selhala armáda údajně organizačně. Ne armáda jako vojáci, ale ta organizace. A bude tam velká kritika na to, že se to vůbec stalo, že se to vůbec nevědělo, tak si myslím, že jak už to v Izraeli bývá tradiční, tak přijde politická zodpovědnost a politické následky. To znamená, obávám se, že to bude konec Netanyahua. I když teďko všichni stojí za ním, tak oni se ve skutečnosti chtějí zbavit a Bůh ví, do jakého až patra těch tajných služeb nebo opozice to sahá. A myslím si, že to bude konec Benjamina Netanyahu, že ponese politickou zodpovědnost za to, že se to stalo. Protože těch selhání tam bylo extrémní množství, takže myslím si, že v Izraeli, krom toho, že teda uvidíme teďko hrozivou odvetu, která asi skrý je špatně každému, kdo někdy viděl umírat člověka, tak potom ještě uvidíme politickou odvetu nebo politický následek. Olda Hanák, zdravím vás, ale ty stíhačky F-35 je to nejhorší a nejpředraženější, co Lockheed vyprodukoval. Bohužel si museli najít nějaké hlupáky, jako je paní Černochová,
kteří to za nějakou provizi koupí. Olda Hanák. Pane Hanáku, já s vámi nesouhlasím, já si myslím, že ta stíhačka je úžasná, že je skvělá, že takový ty videa, jak to někde spadne, nebo nějaký takovýhle věci, určitě se stanou nějaký jako průšvihy s každým jako takovýmhle high-tech strojem. Ta věc, kterou dostaneme my někdy za nějakých 7 let, už bude za prvé technicky, technologicky dotažená, za další určitě část té kritiky toho letadla může být klidně opravdu nějaká jako ruská propaganda, nebo já nevím, jaká propaganda prostě proti vyzbrojování. Ta stíhačka je za dobrou cenu sama o sobě, to, že my jsme ji nekoupili výhodně a že její provoz už je nekonečně drahý, to je další věc, ale pokud bychom na to měli, tak určitě ta F-35 má v naší armádě sloužit a chránit jako tu část našeho NATO do roku 2069. Jo. Takže opravdu to je stíhačka budoucnosti. Jak říkám, když si nandáte tu přilbu v té stíhačce, tak vy vlastně vidíte skrz to letadlo. Ta věc může střílet za sebe, vidí za hory, vidí skrz všechno. Za určitých podmínek umí být jako neviditelná a tak dále. Takže umí se různě otáčet, přistávat jako způsobem... No, jako rozhodně si nemyslím, může se takhle otočit. Může udělat úplně všechno. To letadlo je opravdu dobrý. Ale to, že my jsme to koupili za nějakých divně drahých podmínek, že jsme si nenechali dát konkurenční od Sábu, že jsme si nenechali dát třeba konkurenční na Gripeny nabídku, protože naše Gripeny by nám Gripen nechal zadarmo dál, protože my je máme jenom propůjčený do roku 2027, tuším. A dali by nám na moderní verzi nabídku nějaká, která se jako neodmítá. Navíc teď zrovna je teda válka na Ukrajině, jestli si někdo všimnul, a teď zrovna je válka tady jako v Izraeli a Palestině. Takže teď zrovna bychom potřebovali modernizovat armádu. My ji modernizujeme, takže ji budeme mít modernizovanou v roce 2029 nebo 30. Což nevím, ale kdyby došlo k nějakému opravdu průšvihu, tak by asi mohl jako nastat problém, že to vyzbrojení jako trvá trošičku dlouho. Velká nevýhoda F-35 je ta, že to letadlo má prakticky nekonečný provozní náklady. To je nevýhoda. Ale říkat, že to je křáp, si myslím, že není fér. Ondra N. Nelegální budování židovských osad na západním břehu. Tedy v Palestině muselo skončit špatně. A Izrael dobře věděl, co tím působí. Ondro, no, nerad to přiznávám. Myslím si, že stejně to dopadne tak, že se budou posouvat hranice před rokem 2005. Že prostě Izrael teď bude mít za to, co se stalo, bude mít ve veřejném mínění nějaký mandát, nějak to jako zase upravit, ale jasně, prostě to nelegální budování těch židovských osad tam probíhalo. Mluvil jsem o tom v tom rozhovoru. Je mi to hrozně líto, kdyby se ty pravidla dodržovaly tak, jak to bylo vymyšlené. Ale to je zase důkaz, že víte co, když se rozpadla Osmanská říše, já nevím, 1917, po první světové válce, když Angličani s Francouzima vzali pravítko a tušku a začali kreslit, tady bude Sýrie, tady bude Libanon, tady bude takhle Irák a tady, takhle si to jako nakreslili, jak si rozporcovali toho medvěda. Potom po válce neměli kam, bohužel, a teď teda se nechci nikoho dotknout, ale prostě se po válce otevřely koncentráky. Nebylo kam, bohužel teda s těma oběťma holokaustu, s těma přeživšíma, tak se prostě taky Britové opět dál jako koncentrovali do nějakých táborů utečeneckých a tak dále a řešilo se Izrael, že má být dokonce v Tunisu, no se řešilo, že má být na Madagaskaru a tak dále. Samozřejmě tím, že ta židovská komunita byla celou historii poměrně bohatá v Palestině, tak se udělala v Palestině. Možná se podívejme na mapu z roku 1947. Jo. Takhle vypadala prostě, já nevím, já jako Izrael tam nikdo jako neviděl do té doby. No. Tak prostě, když v Londýně vznikne stát Izrael, který se postaví v arabském světě, co čekáte? No? Tak jako druhý den samozřejmě tam začala válka, tu Izrael vyhrál, protože měl mezinárodní podporu a protože opravdu přišli vzdělaní lidi, přeživší strašné věci, strašné genocidy v Evropě, tak tihleti vzdělaní lidi přišli mezi v uvozovkách pasáčky kos, mezi do Palestiny a
udělalo se tam prostě jako území, který vychází z nějaký dávné historie, ale od prvního století před Kristem tam ten národ v podstatě úplně jakoby nepůsobil v nějakém většinovém množství. Takže říkám, od nějakého 6. století do roku 1517, nebo dokdy to byl chalífát, byla Osmanská říše, jo? Takže trošičku těžký, tam potom vznikla britská, francouzská Palestina a najednou tam na mandátním území vytvoříte stát, jehož obyvatelé jsou tam minoritou, ty obyvatelé tam přivezete od někud, ty pasáčci těch kost tam vůbec neví, odkud se tam ty lidi vzali a z jakého důvodu tam vzniká teda nový stát. Těch lidí je tam menšina, přesto dostanou 58% území a ten Jeruzalém, který je nejsvatější místo pro všechny Araby a muslimy, tak samozřejmě se nejmenuje v arabštině Jeruzalém, tak má zůstat neutrální pro všechny a to se začne taky postupem ukrajovat a tak to prostě dopadlo takhle. Nemohlo to dopadnout jinak, bohužel. Tomáš Zelený, děkujeme za příspěvek. Evžen Kiss. Zdravím, Evžene. Zdravím, Filipe. Jaké hry jste hrál, hrajete? Myslím, že akční hry, konkrétně Counter-Strike, mi pomohly k rychlejším reakcím za volantem. Jinak, co se týká izraelsko-palestinského konfliktu, vidím problém v islámu a to téměř kdekoliv na světě. Netolerantní náboženství. Tak k těm hrám. Hry nehraju od svých, ježišmarja, no. Od střední školy jsem naposledy hrál nějaký hry. Tak myslím, že od nástupu do střední školy jsem v 15 letech potkal nejhezčí holku na světě a ve 14, možná v 15 a od té doby nehraju žádný hry. Hrál jsem úplně jiný hry. A do té doby jsem hrál Red Alert, Tiberian Sun, strategické hry a nějaký takový ty první Need for Speed jsem hrál ještě, tím jsem skončil. Ale strategické hry mě bavily, ještě Dungeon Keeper, jestli zná někdo počítačovou hru Dungeon Keeper, tak to byla legenda. Jinak netolerantní náboženství islám jednoznačně. Nepleťme si islám s islamismem. On islám jako takovej dokonce uznává národy knihy, to znamená, že uznává křesťany, uznává židy. To náboženství se začalo radikalizovat přesně v tom momentě, kdy já jsem o tom už dneska říkal, kdy se rozpadla třeba Osmanská říše a i ten historický kalifát, a kdy se ty arabské země začaly překreslovat a staly se vlastně jenom protektorátama Francouzů a Angličanů, tak v tu dobu se ti muslimové začali jako velmi radikalizovat. Jinak historicky samozřejmě, já nevím, Omán držel biznis všechen se všema otrokama, nebo s velkou většinou otroků. Arabové byli vždycky jako kulturně vyspělejší než ten okolní jejich zbytek světa. A to mají samozřejmě společného hodně i s tehdejšíma zdobovými Římanama, předtím s Řekama, s Číňanama a i s Židy. Že? Takže prostě netolerantní náboženství to určitě je. Nicméně problém vždycky je v té radikální verzi toho náboženství. Problém je, že součástí náboženství většinou bývají zvyky a zvyklosti a islám má součástí náboženství právní systém, který se jmenuje šaria. No a to naši zákonodárci v západní Evropě jaksi přehlíží a nechtějí to pochopit. No, tak asi tak, ale zrovna teda ten palestinsko-izraelský konflikt není dán netolerancí muslimů vůči židům pouze. Jo? Ten konflikt je opravdu komplexnější, dneska jsem tady o tom už docela dost mluvil a určitě ta netolerantnost je do určitý míry tam v tomhle případě z obou stran, takže pokud máte někde nejsvatější místo a oni vám zabrání v jeho navštěvování, že tam máte, tak si představte, že by nám kolem chrámu svatého Víta celý Pražský hrad obsadili bezvěrci a zakazovali nám tam chodit prostě, no. To je trošičku jako, jo, je to tak, no. Takže já se bojím, že ten problém je jako opravdu, opravdu velký, no, prostě to. Šejk Jarrah byla třeba oblast, to je ta nejsvatější mešita pro ně, oni tam opravdu jako chtějí jako se dostat, je to pro ně jedno z nejsvatějších míst.
A je to teda jako velký problém, když ti Izraelci tam nepouští a ten Jeruzalém měl zůstat neutrální. Proto bylo velmi kontroverzní, když Donald Trump tam přesunul tu ambasádu, že jo, a my taky, že jo, takže to je jedna věc. Potom čtvrtšejk Jarach, jestli vám něco říká, tuhle mapu tam, když tak můžete nechat, tak to je čtvrť, kterou třeba při tom vysídlení těch palestinských obyvatel dostali Palestinci jako náhradu a v 60. letech potom jim ji Izraelci jako vzali, přestože ta náhrada byla daná tím jako mandátem OSN pro vznik toho státu. Tyhle věci to byly přesně ty momenty, kdy se potom začali ti Palestinci jako radikalizovat jako v extrémním množství, protože je začali vysídlovat třeba z jejich historických čtvrtí, nejenom z nějakých osad. Jo. Takže historická čtvrť, kterou oni třeba dostali, museli se přesídlit do té čtvrti a pak si Izrael jako nárokoval, že to je židovská čtvrť. Jo. A přitom ji předtím, jako pár let předtím vyměnili za jiný území. Takže ono, když se během života několikrát musíte stěhovat, když vám během života zemře v rodině, v každé rodině někdo, když jste pravidelně bez vody, bez přísunu, nevím čeho, protože to pásmo Gazy, jak tam vidíte na té mapě, tak je přesně ten úsek, kde žije 2 miliony 400 tisíc lidí. Jo. Jsou tam nahňácaný prostě ty lidi jako mravenci a nebo jako krysy, nebo jak to nazvat. A prostě ty lidi se podle toho, zoufalí lidé dělají zoufalé věci a tím vůbec v žádném případě neospravedlňují žádný teroristický činy. Jenom je prostě logický, že ten terorismus odtamtud bude vycházet, protože ten Hamas a s podporou i Hezbollahu a s podporou Iránu a Libanonu, tak tam financuje ty teroristické skupiny pod Hamásem, který tam samozřejmě pravidelně má masivní podporu obyvatel, protože tam opravdu má a rozprostřívá mezi ty lidi ty finance, které jdou i třeba z Evropské unie. Takže nad tímhletím vším je potřeba se zamyslet. Jo. Tak je potřeba se zamyslet nad tím, jak vidíte, že se prostě, já nevím, náš ministr zahraničí, pan Lipavský, který byl vždycky jako obrovský obhájce Palestiny, tak teď vlastně je největším obhájcem jako Izraele, jako otočil, jo, pirát. Jo. To je taky hrozně zajímavý, jak jako z jakého důvodu člověk, který vystupuje několik let veřejně proti Izraeli a za Palestinu, tak je teď vlastně, nevím, jestli měl přes dívku agent Palestiny, je to možný, ale aby jsme nešířili nějaký dezinformace. No dobře. Jdeme dál. Vaše znalost. Karel nám píše. Dobrý večer, Filipe, smekám. Vaše znalosti a nadhled mě neskutečně baví a spoustu věcí velmi rád šířím mezi své pravicově konzervativní přátelé. Teď jste mi krásně nahrál, Karle, děkuju moc. Další věc, že pravicově konzervativní ve světě bývá podpora Izraele, bývá tak považovaná. Tady vidíte, že pirát Lipavský bojoval proti Izraeli a kopal za Palestinu, jakoby v uvozovkách. A pravicově konzervativní lidi, typu Donald Trump, kopou do Palestiny a kopou za Izrael. A myslím si, že to je čistě oportunismus, protože prostě Izrael je náš spojenec, vojenský spojenec. A v tom arabském světě, kdy kam my musíme vyvážet tu demokracii, aby jsme podporovali to naše zbrojní lobby, tak se nám tam ten Izrael velmi hodí. A ten Izrael vzniknul v New Yorku a v Londýně. Nevzniknul v Palestině. Ten Izrael vzniknul na našem pravicově konzervativním v té době anglosaském území. A proto je pro nás velmi důležitý. A my, jako historický spojenec Spojených států, díky kterým my jsme vznikli, jako Československo, jsme vznikli taky v Londýně a v Americe a ve Washingtonu, kdy se třeba Tomáš Garrigue Masaryk přátelil s tehdejším americkým prezidentem, vyjednal s ním existenci Československa, tak podobným způsobem se vyjednalo vznik Izraele. Jenomže Československo bylo české území, které historicky bylo celou dobu osídleno Čechy, většinově. I když jsme mluvili hodně německy, byli jsme hodně namíchaní, tak jsme tady měli pořád tu českou většinu a díky tomu, že jsme v Rakousku-Uhersku byli železné srdce, jako je dneska Düsseldorf, železné srdce Německa, tak my jsme byli železné srdce, průmyslové srdce Rakouska-Uherska a ten průmysl nám tady zůstal. Díky tomu jsme se za první republiky stali tou sedmou nejvyspělejší zemí jako Československo na světě. A ten Izrael tam vzniknul jako z podobných titulů, z podobných jako
dejme tomu, z podobného druhu vyjednávání na podobných půdách OSN a tak dále. Ale problém byl ten, že tam historicky ti Židé byli jako v extrémní menšině. A tím, že tam byli v menšině, tak se tam vlastně jako stěhovali noví obyvatelé, kteří se tam stěhovali z Evropy, kde zažili, bohužel, strašnou genocidu a zažili holokaust. Takhle nějak to je. Takže se stali našimi spojenci. To znamená, že konzervativně pravicoví lidé podporují Izrael, protože je protimuslimský, protiarabský a podporuje zbrojní lobby západního světa, podporuje boj proti islámu, který jednoznačně má z mého pohledu nárok na svou existenci a v žádném případě nemám nic proti proti běžným muslimům, nevím, jestli jsou úplně míromilovní, ale my si musíme hlídat to, aby muslimové a právo šaria nebyly v Evropě prostě. Ne na základě masové migrace. Pokud se k nám dostanou individuální migrací, tak je to v pořádku. Pokud tady budeme mít nějakého studenta muslima, já mu v životě nadávat nebudu a v životě bych proti němu nic neměl. Ale pokud někdo tady organizuje cesty milionů nebo statisíců migrantů, kteří míří do Evropy a z afrického nebo i muslimského prostředí, ono to je jedno, v té Africe tam je to třeba pomíchaný, můžou být křesťané, mají prostě úplně jiný návyky ty lidi, tak si myslím, že ten islám je prostě extrémní hrozbou pro Evropu a i nejenom bezpečnostně, že ve Švédsku máte 500-800 bombových atentátů za rok. Jo. Prostě samozřejmě u toho úplně neumírají lidi, protože se ty gengy vraždí mezi sebou a většina těch výbuchů bomby vypadá tak, že vybuchne popelnice, proto to číslo vypadá tak jako hrozivě. Ale pořád se tam prostě jako střílí a vybuchuje něco a bodá se nožema a znásilňuje se, to se prostě děje i ve Švédsku, děje se to ve Francii, v Belgii, v Holandsku, v Británii, děje se to všude. Já prostě nechci, aby se to rozšiřovalo do Evropy dál a rozhodně by se to nemělo dít masově a nemělo by se to dít přes nějaké neziskové organizace. Takže to je ten problém, co se děje. Teď jsem si uvědomil, že jsem vůbec nevyhlásil, co tady dneska získáte. Získáte svoboda projevu ze Senátu od normální Daniely, od paní senátorky, skvělá knížka, a od Anne Grave dostanete obraz, který jsem dostal já sám pro sebe. A vidíte to. A je to laserem vytvořený obraz do dřeva, vyráběný 12 hodin. Je tam můj hrozivý obličej i s doutníkem a to bude cena dneska pro největšího donátora. Takže dostanete obraz a knížku a ještě jenom Valson, ať se nám ozve na mail, dostane velikou tady encyklopedii aut, a kterou já mám taky, takže předávám dál. Jdu na další dotazy, když si tady zase nezapovídávám. Vyťo Nadalsky, Nadasky, pardon, za 5 eur. Všechno nejlepší, Filipe, nech... Ano, ať jezdí víc V8 než elektrických... Nebudu to číst, to je prostě. Že jsem světlo, které tady chybělo. Jeremy Clarkson fan klub. Děkuju za skvělý příspěvek ze Slovenska. Já jsem to raději přečetl česky, aby jsme tady neměli ještě československou válku kvůli mojí slovenštině. Jirka Maso, náš oblíbený Jirka Maso za 20. Nejvíc borec na Izrael je doktor Borek. Pak dlouho nic. Nevím. Asi nevím. Vláďa. Opravdu byl Carter slabší než Biden, vláda mě dostal. Carter byl nejslabší prezident v historii Spojených států amerických, kromě Bidena. Pardon, já jsem vůbec v ten moment, kdy jsem o tom mluvil, neakceptoval Bidena jako amerického prezidenta. Vůbec jsem si nevšiml, že já ho tak jako vůbec nevnímám, já ho opravdu vnímám jako smutnou loutku. Stanislav Míček. Můžeme napsat jakékoliv názory, jo. Tak tady jeden mám. Máte hranatý obličej, že jste to nevěděl? Jinak chválím váš obrovský všeobecný rozhled a klid ve vyjadřování vašich názorů. Stanislave, děkuji.
nevěděl jsem, že mám hranatý obličej. Sice mám přezdívku Dolph Lundgren, poslední dobou občas je Hranol, nebo já nevím, hranatý vůdce, hranatý prezident a tak dále. A můj fanklub se jmenuje Hranatost, ale je fakt, že jsem to úplně nevěděl. Každopádně moc děkuju. Moc děkuju. Klid. Všeobecný rozhled asi mám, protože pořád něco čtu od rána do večera a kolikrát ani nespím, protože čtu nějaký blbosti o světě a hlavně si hledám ty historické návaznosti. A podle mě prostě ten klíč k tomu pochopit, proč se něco na světě děje, historie, proto se dá prostě jednoznačně zhodnotit, proč vznikla válka na Ukrajině, proč teď pokračuje izraelsko-palestinský konflikt, který, nebo to, co on je to reálně, je to prostě jako konflikt všech Arabů, kteří opravdu nenávidí Izrael, protože tam je mnoho těch důvodů, které jsem tady dnes říkal. Není to to zúžení na Hamas versus Izrael je opravdu velmi zúžené. To je jako, myslím si, že opravdu je to jako boj arabského světa. Boj arabského světa s Izraelem. Takže to je něco, kde, proč to vzniklo a jak to vzniklo, tak klíč najdete v té historii. Vzniku Izraele, vzniku těch arabských zemí a i té dlouhodobé historie. Jo? Tam máte šítské, sunnické země, které mezi sebou mají vlastně jako vzhledem k jinému výkladu islámu, kdy Mohamed měl nějaký následovníky, nějaký nástupce, nějaký děti, nějaký nejbližší příbuzný a podle toho se islám rozvětvil hned v 7. století, v podstatě se hned rozvětvil na šíity a sunity. Ti se mezi sebou dost často řežou a mají spolu velký spory. Ale je jedna jako zásadní věc, na které se prostě shodnou, a to je ten, že největší Belzebub na světě jsou Spojené státy a jejich pes Izrael. To takhle prostě je, takhle to vnímají i šiité, i sunité, všichni z tohoto koutu světa prostě nenávidí. Je pravda, že i třeba když vzniknul stát Izrael, tak teda podmínkou bylo respektování státu Palestina, Spojené státy do dneška odmítají respektovat, uznat stát Palestina. Říkám, stát Izrael uznává třeba 2/3 relevantních zemí na světě, nebo spíš 3/4. Palestinu asi 1/3 nebo 1/4. Patřilo hned mezi ně Československo, který uznalo Palestinu, já nevím, v 67. něco takového. Říkám, ještě, já nevím, normálně v 80. letech jsme měli v Palestině velvyslanectví. Tím, že se ten stát neuznává a nedopřeje se jim a není plnohodnotný a došlo tam k tomu opakovanému územnímu napadání, tak se tam děje, co se tam děje. Pak to takhle dopadne. Petr Tilman. Dobrý večer, pane Turku. Vše nejlepší k narozkám. Vaše streamy jsou vždy super. Děkuji. Dnes máme ovšem smutné téma, které trošičku si myslím, že některé může trošičku už nudit po tom, co na to koukají týden v televizi. Já jsem jenom, mně jenom přišlo jako důležitý říct na to nějaký svůj pohled, protože plno lidí už mě obvinovalo z toho, že jako agresivně mlčím a že čekají na mém Twitteru Dolph Segal, nebo na kam zajděte na Twitter Dolph Segal, protože to, co se tam děje, když tam něco vpustím, je opravdu brutální. Nebo co se děje na Instagram Filip Turek Prezidenci najděte, ten je míru milovnej, můj Facebook je míru milovnej, to jsou přátelský území, ale Twitter mám proto, abych tam házel granáty. A mně přišlo asi důležitý dneska se v tom streamu k tomu nějak vyjádřit, že prostě existují asi i lidi, kteří se veřejně vyjadřují a nevyjadřují se pouze tak, že by zasypali bombama a raketama a vyhladili jako všechna území, všechna města, kde prostě někdo má problém s Izraelem, protože prostě ten Izrael tam jako v tom středu toho arabského světa vzniknul v podstatě synteticky poměrně dost nepřirozenou cestou. Takže já Izrael podporuju, mám ho, beru ho jako spojence strategického a tak dále, ale to, jak tam ten stát vzniknul, to, jak pokračuje jeho chování vůči těm Palestincům, prostě má za následek, že občas ty Palestinci udělají něco šíleného a to se stalo a je to teroristický čin, který musí být
potrestán, ale doufám, že to tu reakci nepřeženou, protože, jak jsme si říkali, už teď je těch obětí v Gaze dvojnásobek, co v Izraeli, přirozenou cestou. Že samozřejmě ta Palestina je úplně rozvojový kus země, opravdu tam žijou jak mravenci a Izrael naopak je technologicky jednou z nejvyspělejších zemí. Vojensky samozřejmě Izrael extrémně, extrémně silný militantní stát. I přesto jsme si dneska říkali, že už tam jsou nějaký problémy, že v té armádě se pravděpodobně stalo to, že se to organizačně úplně nezvládlo a že tam budou jednoznačně silný politický důsledky a že z mýho pohledu Benjamin Netanyahu skončí v té své legendární dlouhodobé funkci. On hodně žije ve stínu svého bratra Jonatana Netanyahu, což byl hrdina operace Blesk, která se pak přejmenovala na operaci Jonatán. To bylo, když němečtí radikálové revolucionáři unesli spolu s Palestincema letadlo francouzské z Athén, tuším, bylo tam 80 cestujících Izraelců na palubě a unesli ho do Ugandy. A Jonatán Netanyahu udělal záchranu akci, že vzali několik letadel Hercules a letěli do Ugandy, do Entebbe. Já jsem tam byl na tom letišti, viděl jsem tam ještě ty pozůstatky té akce, kdy tam povraždili asi 45 ugandských vojáků a zachránili ty unesené lidi, někteří zemřeli, ale většinu zachránili. Povraždili ty teroristy, plus teda těch asi 40 nebo 50 ugandských vojáků. A při té akci zemřel jeden jediný člověk, a to byl Jonatán Netanyahu. Byl to voják, obrovská legenda, jedna z největších legend Izraele. A Benjamin Netanyahu je jeho mladší bratr, který už od jeho smrti žije v takovém jako zvláštním jeho stínu, ale v 90. letech se z něho stal premiér Izraele a asi nejvýznamnější politická osobnost. Myslím si, že ta jeho politická hvězda skončí teďko díky tomu, že ponese politický následek tady za to. Ale až se ta akce udělá, protože jak vždycky říkám, ten Izrael je opravdu po každý takovýhle věci je absolutně jednotný. V momentě, kdy ta operace skončí, tak budou padat hlavy. Ještě drobný příspěvek, děkuji. A díky za přání k narozkám teda. Jaromír Just, díky. Lidé stejně tak nedokáží nezaujatě diskutovat o různých problémech. Takže pokud například v tuto chvíli člověk řekne, že Ukrajina nevyhrává, je automaticky proruský a komunista, a kde jaká jiná přezdívka. Jasně, jasně, to je právě to smutný, že já úplně vím, jak to dneska schytám za to, že jsem tady řekl, že Izrael vzniknul za těch a těch podmínek a že se tam nedodrželo tolik a tolik lidí, že hned po vzniku Izraele se nějakých 600 až 900 tisíc Palestinců muselo opustit své domovy, že při šestidenní válce muselo asi 1,5 milionu Palestinců opustit své domovy v 60. letech. To jsou všechno věci, které v těch rodinách zůstávají, ta nenávist tam prostě je, ta nenávist tam zůstává. Tady opět máme mapu, vidíte tam to pásmo Gazy, odkud prostě, to je ta největší líheň těch teroristů, je přímo Gaza, což je město, hlavní město toho pásma. Tam je asi 500-600 tisíc lidí a celkově v tom malém pásmu je 2 miliony 400 tisíc lidí. Všichni jsou z rodin, kteří zažili to, že museli opouštět své domovy, každému tam občas někdo umřel v té rodině a tak dále. A z historického hlediska to, co ve 40. letech se jakoby udělalo těm Palestincům, bylo neodpustitelné. Objektivně to tak prostě je. To, že můžeme říkat, že to jsou pasáčci kos nebo ještě horší názvy se na Palestince používají, to je pravda, ale oni mají nějaký svůj život, nějaké svoje vnímání světa. Žili v podstatě v takových chatrčích tam nějakou dlouhou dobu ve svých komunitách, ve svém poměrně hustě osídleném prostředí a teď se jim do toho jako hodili vidle úplně z míst, který oni ani nevědí na mapě, kde jsou. Jo. Tak je to takový trošičku... Nemohlo to prostě jinak dopadnout. A za to, že to říkám, tak budu podle mě, já nevím, pro co.
Když řeknete, že Ukrajina nevyhrává, tak jste proruský, já nevím co. Tak teď, když řeknu, že si myslím, že vybombardovat 2 miliony lidí za to, že někdo udělal teroristický, za to, že teroristická organizace udělá teroristický útok, je špatně, tak budu asi teď automaticky ne humanista, kterýmu jako vadí plošný likvidování lidí, ale budu pravděpodobně, nevím co, zkuste mi to napsat do komentáře, třeba přijdete na dobrý výraz. Martin, děkujeme za příspěvek, Martine. Dobrý večer, pane Turku, právě jsem si pořídil umění diplomacie a uspořádání světa. Máte ještě nějaké doporučení k vybrané literatuře o autech či politice? Děkuji. Martine, tady tou knihu začněte, to je úplně geniální. Puste si všechny moje starší streamy, vždycky doporučuji nějakou knihu. Dneska jsem bez knihy, protože dneska ten, kdo pošle největší příspěvek, dostane můj obraz, což je věc, kterou nevím, jestli všichni chcete, ale je to do dřeva laserem vyrobený obraz, který se vyráběl 12 hodin a dostal jsem ty obrazy tady 2 pro vás od firmy Engrave, takže myslím si, že by to mohlo, za mnou letěl nějaký balónk, myslím si, že by to mohlo někoho z vás potěšit a můžete si můj obličej s doutníkem vystavit v garáži nebo v koupelně, co já vím. O knihách se budeme bavit asi příště. Umění diplomacie, uspořádání světa je úplný základ. Myslím si, že by si to měl přečíst každý. Příště si připravím snad zase nějakou knihu, kterou bych vám doporučil. Říkám, podívejte se na jakýkoliv ze starších streamů a vždycky jsem tam nějakou knihu doporučoval. A je to tady. No. Axop. Za 50 korun příspěvek. Izrael před chvílí zasáhl nemocnici v Gaze, 500 mrtvých. Rusko a Spojené arabské emiráty svolává zítra schůzi. Tak je to tady, no. Já jsem se bál, že to bude dneska v noci. Doufejme, že to nebude plošný bombardování, že to budou jenom tyhle ty cíle. To, že zasáhli v nemocnici, je to, co jsem vám říkal. Oni, bohužel, ten Hamas je prostě tak svinská organizace, že staví logicky prostě pod živýma cílema ty svoje centrály, takže samozřejmě Izrael bude tvrdit, že jim řekl, že jim dal 2-3 dny čas na opuštění té Gazy, což je pravda. Samozřejmě Palestinci budou tvrdit, že v jejich silách nebylo jakoby, no, to je hrozný. Co dodat, no? Tak my máme tady stream pohodu a už se to tam děje. To jsem bohužel tak nějak jako čekal. Já vždycky, když někde něco řeším, nebo chci někam jet, jako teď jsem chtěl zrovna jet do Jordánska, do Izraele. Jo. Mimochodem v tuhle dobu jsem tam jako nějak chtěl bejt, ale já jsem zrušil letos i Čínu a zrušil jsem i tohle, protože jsem se nacestoval už dost a protože raději si užívám teďko opravdu byl horký říjen, až jako bych řekl rudý říjen, což byla nějaká ponorka ve filmu, ne? Tak my tady máme pohodu a tam se dějou opravdu strašné věci. Takže si můžeme přičíst k těm 3000 obětí v Gaze, dalších teď asi 500. No, tak je otázka, jako dokdy se tohle to bude, jako jak moc se to dá obhajovat, v jakém množství to bombardování bude, protože ještě jenom taková technická věc. Izrael řekl, že Hamas zničí. Já bych jenom chtěl říct, že Hamas má výzbroj přibližně jako celá střední Evropa. Jo. Že Hamas není nějaká malá organizace. Hamas je podporovaný podobně jako Hizballah. To je prostě, tam jsou iránský peníze, zbraně. Jsou tam zbraně, které pravděpodobně se objeví. Třeba ty, co zůstaly v Afganistánu, když jsme opustili Afganistán. Mají Toyota Hilux, mají moderní rakety, umí dělat kybernetické útoky a tak dále. Jsou technologicky na poměrně dobrý výši. I když si nastudujete trošičku Palestinu jako celek, tak má poměrně i slušnou jako vzdělanost toho obyvatelstva. Ono se o nich říká, že jsou to, já to nebudu teď jako jmenovat, ale není úplně dobrý jako podceňovat je, jo? Opravdu jako Hamas nejsou vousatý magoři z bazukou schovaný ve sklepě, jo? To je další věc. A takže zničení Hamásu může vypadat tak, že
to, co se zničí okolo toho všeho, bude brutální, anebo prostě se ten Hamas jako nezničí. Jo, prostě se obávám, že to úplně jako technicky nebude tak jednoduchý a další věc je ta další jako fronta ze strany Libanonu. Jo. Prostě jako není to jenom o Gaze, jo. Je to o tom, že je ostřelovaný Izrael a může být jako napadený Hezbollahem a no, nebude to úplně, není to hezká situace, je to opravdu jako strašný. Robin Stodulka. Přeji krásný večer, naše hranaté lordstvo i přes nehezké dnešní téma. Vám dodatečně přeji všechno nejlepší k narozeninám a spoustu šťastných hranatých kilometrů. Tak tohle bylo nejhranatější přání. Děkuji. Děkuji mnohokrát. Úžasný. Daniel. Ano. Promiň, Filipe, ale Biden ani neví, kam jede. Jasně, Biden si nejspíš splete Izrael s Islandem a bude tam zdravit kazašského prezidenta. To už tak u něj je normální, že jo. Na brušnůž, zdravím, Filipe, chystám se letos poprvé zazimovat auto. Máte nějaký tipy, co je důležité, nebo naopak čemu se vyhnout? Tisíce díky. Nahustěte pneumatiky o třetinu víc než normálně a jednou, dvakrát to za tu zimu aspoň nastartujte, to tam nestojí úplně jak potvora. Do sucha, ne do vlhka, zaparkovat. Zdravím, Tomáš Ježíšek. Tomáš píše, zdravím, F35 není špatná volba, ale kupujeme si Ferrari pro jízdu občas na volby. Zbytečné v porovnání s Gripeny, o ceně ani nemluvím. Kasacink jako blázen. Přesně tak, F-35 je z mýho pohledu nejlepší letadlo na světě aktuálně. Je to jako špičkový technologický zázrak. Cena jedný F-35 koupený za normálních podmínek není tak vysoká. Dokonce to letadlo vychází možná i méně peněz než nový Gripen, kdyby se kupoval samostatně. Ale ten to zázemí okolo toho, já bych to přirovnal možná k formuli. Formule sama o sobě je levná věc, když si koupíte někde ten monopost. Ale jenom to nastartovat a mít tam ten tým a ty všichni, co se o to starají a ty pneumatiky a ten spotřební materiál kolem té formule vlastně zabírá jednonásobek toho, co stojí to auto, nebo dvoj, trojnásobek. Mnohem víc, než stojí samotný ten monopost. Ten stojí nějakou částku, ale to zázemí okolo té formule, aby ten pilot s tím mohl dobře jezdit, tak jsou tak je klidně třeba 10 lidí, prostě zázemí ohromný, hrozně drahá věc. A u té F35 je to trošičku podobný, takže jo, je to takový kupování se Ferrari na jízdu občas na volby. Samozřejmě tím, že jsme součástí NATO, tak to NATO od nás vyžaduje ty 2% HDP plnění, což dlouhodobě neděláme a nedělá to skoro žádná země. A samozřejmě každý, kdo umí počítat, tak nemá, tak to neplní logicky z toho důvodu, že prostě za všech okolností i ve finanční krizi, i když je devalvace měny a tak dále, vždycky dávat 2% prostě není rozumný závazek a proto ho taky nikdo neplní a proto ho nikdo úplně, ty Američani ho tak moc brutálně násilně nevymáhají. Jo. A pokud se něco drahýho má koupit a musí se něco drahýho koupit, tak si myslím, že je dobrý koupit F-35. Problém trošičku asi je teda s tím, že náš stát celkově hospodaří velmi bizarně a že prostě si to nemůžeme dovolit. Jo, prostě asi mnoho lidí z nás chce Ferrari, ale když se ho prostě nemůže dovolit, tak se ho prostě jako nepůjde prodat dům a nekoupí si za všechny peníze Ferrari. To je trošku přehnaný příklad, ale myslím si, že je to velmi drahý a dostaneme to velmi pozdě. Války v okolí jsou teď a my, když si ty F-35 kupujeme, tak jsme ochráněni od roku 2029, 2030 do roku 2069, což už zní dobře. Vojta Hlavatý, ahoj. Výjimečností holokaustu se Izrael, jedna z vojensky nejsilnějších zemí světa s otřesnou bilancí v oblasti lidských práv, obsadil do role permanentní oběti, čímž dochází k ospravedlňování zahraniční politiky Izraele. Vojta Hlavatý, za 20 euro příspěvek. Vojto, děkujeme za štědrý příspěvek a děkujeme za připomenutí toho, že holokaust je takové to magické, velmi smutné slovo. Tady informaci, potom si řekneme, mám tady informaci o tom útoku v Gaze aktuálním.
že nemocnici napadli islámští barbaři, řekl Netanyahu údajně, tak to se pak můžeme podívat. Každopádně já tady ještě zareaguju na toho Vojtu Hlavatýho. Já i to, co tady teď dneska říkám, tak je pro mě velmi těžký říkat něco negativního o vzniku Izraele, protože tam je ten nekonečný argument, který se jmenuje holokaust. A to je opravdu jako těžký na to jakkoliv reagovat, protože oni kdysi, Arabové právě jako v těch 60. letech říkali, vy nám děláte něco, co vám dělali Němci za války, ale my jsme vám to nedělali. Tím bych asi zareagoval na Vojtu Hlavatýho, který jako připomněl to nekonečné ospravedlňování zahraniční politiky Izraele, která prostě není za všech okolností správná. I když silný Izrael, který dodržuje nějaké svoje územní předpoklady, je pro nás jako pozitivní a je to náš spojenec, tak tohle je prostě realita. Díky, Vojto. Matias Ruška, jestli to dobře čtu. Děkujeme za příspěvek. Dobrý večer, netušil jsem, že budete v Kravíně. Chtěl jsem se zeptat, kolik bude vstup. Nevím, kde přesně to dohledat. Web klubu Kravím není vždy aktuální. Určitě dorazím. Já nevím, jestli web klubu Kravín je aktuální a nevím, jestli přísně tajné má svůj web, ale myslím si, že to půjde určitě někde dohledat. Bude to v Kravíně, což je Dolní Benešov mezi Opavou a Ostravou, jestli se nepletu. Teď doufám, že mě někdo nezabijete, že znám izraelskou mapu a neznám českou. Budeme se na vás moc těšit, kolik bude vstup, nevím. Myslím si, že naposledy jsme dělali vstup úplně dobrovolný a že je to asi jako tady, že prostě je vstupné dobrovolné a napíšete na papírek dotaz, pokud možno čitelně, a náš tam šéf organizátor Gody to nám to přečte a postupně se toho buď ujmeme podle tématu, buď to můžete dát jmenovitě, že chcete třeba Vláďovi Pikorovi nebo Petrovi Macinkovi dát dotaz, nebo mě, nebo pro všechny, jo, anebo jenom podle tématu my si to rozhodíme, kdo o tom nejvíc ví, nebo pro koho se to nejvíc jako hodí, nebo si to prostě tam nějak učíte, takže takhle nějak to asi je to prostě živá diskuze, akorát většinou to není tak, že byste dostali mikrofon a ptali jste se, i když to jsme udělali při tom našem prvním setkání a to nebylo vůbec špatný v Jablonci. Tam se to vlastně jako, že byly nejdřív dotazy na papírku a pak ještě mezi publiku běhal mikrofon. Vy určitě tam doražte do Kravína. Určitě doražte 24.11. Myslím, že to bude velký. J2B za kilo. Zdravím. Palestinu nechtějí vymazat z map běžní nesfanatizovaní Izraelci. Židé ani ortodoxní židé, ale sionisti. Sionisti společně s Mossad a CIA jsou strůjci tohoto krvavého divadla. Buďte dobrý. Tyjo, tak J2B nám napsal normálně, buďte dobrý, normálně to je jak z Demolition Mana. Ostrej příspěvek. Sionismus vzniknul v 19. století na základě myšlenek jednoho židovského spisovatele. Souhlasím s tím, že ten sionismus je přesně to, kde tohleto vzniká. Já mám opravdu mnoho židovských přátel a mám i arabské přátelé a zažil jsem za svůj život i dokonce vztah se slečnou ze Sýrie a zažil jsem i vztah vlastně jakoby s Izraelkou nebo s Izraelkou. Krátký vztah s holkou, jako s židovkou a mám velmi dobrý přátelský vztahy i s Araby, i s Židy. A prostě jenom, když o tom mluvím, tak se úplně bojím, abych neřekl něco špatně, ale opravdu nesou, jak jsem to tady říkal, když si přečtete Korán, tak zjistíte, že opravdu i islám uznává ostatní náboženství knihy, jo. Prostě uznává křesťany, uznává jako židy, židovskou kulturu, neuznává bezvěrce, že jo. Takže to tak prostě je, no.
Ondřej Petrov. Dobrý večer, pane Turku. Odpusťte dotaz mimo téma. Je BMW R90 ještě dobré auto? Nebo je kvalita už pryč? Zvažuji, že bychom obměnil Octavia 1. Hele, E90 se poznala, že je nabouraná podle toho, jestli měla pěkně pozinkovaný šrouby, který drží nárazník, protože v originálu zrezli asi tak za půl roku. E90 je první, méně kvalitní, po 46 cenou. Pořád ale je pořád dobrý auto a osmiválcová třeba M-ko je úžasná. Já nevím, já v tomhle tom neumím radit, víte co, já už se v těchto autech úplně nepohybuju a už to taky není nejnovější auto, takže že bych to jako doporučoval jako nějaký super kvalitní auto, to asi radši ode mě nechtějte. A proti Octavii 1 není nic dost spolehlivý auto, že? Tak. Jirinkale, co se týče Izraele, tak ani Židi nemají jednotný názor. To je jasný. Tak je to tady. Fox News zprávy tady máme. Po útoku na nemocnici, ten útok se stal asi teď zjevně před nějakou chvilkou nebo před pár hodinama, protože já, když jsem sem šel, tak jsem o tom ještě ve zprávách neslyšel. Takže Mahmud Abbas, což je teda prezident Palestiny, mnoha zeměmi úplně neuznávaný, tak zrušil setkání s prezidentem Bidenem po útoku na tu nemocnici. A to je přesně to, co tyhle ty útoky dělají, že vlastně změní tu atmosféru v tom geopolitickém nebo v tom politickém mezinárodním světě a změní jako celý ty poměry té situace. No. Že nemají ani Židé, ani Arabové jednotný názor na to, jak řešit tu otázku, to je jasný. Jan Panuška. Dobrý večer, dodatečně vám přeji vše nejlepší k vašim narozeninám. Také děkuji za debatu v Litvínově. Prý je na prodej veřejné aukci. Jedna Tatra 700, budete také jedním ze zájemců? Určitě jedním ze zájemců nebudu. Já znám z těch 660 vyrobených 700 hodně moc těch aut osobně. Mám kamaráda, co jich má 7 těch aut, mám kamaráda, co jich má 2 nebo 4. A já osobně mám nějaký svoje soukromý typy, pak jeden můj známý i vlastně klient můj má krásnou, v krásné barvě. Když řeknu tu barvu červenou, tak hned bude jasný, kdo to je a jak to je. Takže já o tom nechci moc mluvit, ale já kdybych šel po 700, tak bych asi koupil nějaký konkrétní z těch pár, který se mi z těch 700 líbí nejvíc. Není to tak, že bych prostě šel a koupil jenom nějakou, že bude na prodej. Mně záleží původ, z jakého byla ministerstva, s jakým původem, jaká barevná kombinace. Mám období, kdy se mi líbí jednička, mám období, kdy se mi líbí dvojka. Já mám 613 speciál, která mně připadá designově, i kulturně, i historicky jako zajímavější, čistší auto. Dochovalo se jich možná míň nebo stejně jako je 700, i přesto, že jich bylo vyrobeno o dost víc. Nicméně 700 si člověk v 90. letech mohl koupit. Speciál jste si koupit nemohli, to jste museli být Štrougal nebo Kim Irsen, abyste se v tom svezli. Takže proto mám speciál. 700 zbožňuju, je to úžasný, super zajímavý auto, je to poslední pravý český, respektive československý, respektive český auto. A určitě na té aukci to bude, myslím, že to bude probíhat možná dokonce v Letňanech, kdy bude velká akce na konci tohoto měsíce. Vidíte to, jestli mi dáte vteřinu, tak já vás pozvu na akci, kde mě můžete vidět. Já se omlouvám, že beru telefon do ruky, nerad to dělám. Bude to v sobotu 28. října, hezký den 28. října, od 12.00 Prague Car Festival. Je to v Letňanech na výstavišti, jestli se nepletu, 28. října a od 1 hodiny tam mám velký rozhovor naživo s Markem, s organizátorem. Bude to tam jako nejhlavnější akce i v sobotu 28. října, i v neděli 29. října. Myslím, že od 13 hodin tam budu mít asi hodinový rozhovor na pódiu a budu se bavit o, možná doufám, že ne teda o Izraeli, budu se bavit asi spíš o autech a o dejme tomu, Evropské unii a o těch normách všech a o tom, jak se to na nás všechno žene, o Green Deal a o takových věcech a možná o nějakých soukromých věcech. Prostě měl by to být hodinový živý rozhovor v obrovské hale na výstavišti v Letňanech 28. říjen. A já mám pocit, že právě ta aukce nějakých aut bude probíhat tam. Oni mě dokonce poprosili, jestli bych tam nějak
přišel nějak ta auta okomentovat nebo něco takového, takže 700 kupujte, dražte, já ji teď dražit nebudu, já mám aut dost, já naopak ještě nějaký auta chci spíš prodat. Wow, a Petr Koláček, Dungeon Keeper, Red Alert a Diablo 1, hity mého mládí. Jinak ze strategického hlediska jsou Izraelci sebevrazy, Arabů je tam tolik, že ani spočítat nejdou. To je pravda, ale Izrael má opravdu jako extrémně rozsáhlou a moderní armádu a infrastrukturu připravenou na to se bránit všemu. A Izraelci nejsou tak úplně sebevrazy, protože vždycky, když něco takového se tam děje, tak mají ohromnou podporu Spojených států. A prostě Spojené státy jsou zbrojní, i když už nejsou ekonomická velmoc, protože Číňani, já nevím, minulý rok nebo před minulý rok, prostě už ekonomicky Čína je silnější než USA, už je to větší ekonomika, tak vojensky jsou Spojené státy desetinásobek co Rusko, nebo NATO, nebo NATO je desetinásobek co Rusko a z toho je absolutní většina Spojených států. Takže Spojené státy jsou mnohem silnější vojensky desetinásobně než Čína, než všichni a i než jako arabský svět. Samozřejmě neříkám, že kdyby byla válka, kam by se zapojil Irán a Spojené státy, tak by to opravdu byl jako... To je ten konflikt, který jako je ta historická otázka, jestli ještě vznikne, ale potom jak špatně i veřejnost, i historie snesla a dodateční následky těch konfliktů jako v Iráku. Dva Iráky byly a jedna Libie a Afganistán a ze všech jako všechny měly velmi špatný vliv. Jo. A i v podstatě humanitární bombardování Jugoslávie. To jsou všechno věci, které se prostě nám jako západnímu světu opravdu nepovedly. A kdyby tohleto měla být roznětka války s Iránem, což by mohla být jedna z podob trošičku třetí světové války, která by se netýkala teda přímo úplně nás, že nás by se potom týkala ta humanitární apokalypsa a ta extrémní migrační vlna, která by se potom vrhla do Evropy. A to by nebylo, jakože to, když už na těch hranicích s tím Řeckem nebude stát jako 100 000 lidí, ale bude tam stát 8 milionů lidí, tak prostě přes ten plot přelezou. A to je přesně věc, která by se mohla stát, kdyby byla válka s Iránem. Takže Izraelci až takový sebevrazy nejsou. Izraelci podle mě dost dobře vědí, co dělají, ale v momentě, kdy to udělají, a udělají to v nějakém extrémním rozsahu, jakože teď tady už na mě blikají vše zprávy, že je sundaná nemocnice a 500 obětí, tak pokud tohle ten Izrael bude dál jako v tomhletom pokračovat, tak nedojde k tomu uklidnění té situace v tom regionu. Prostě nedojde a ty Abrahamovské dohody a tady ty věci, kde se ten Izrael jako zbližoval se Spojenými arabskými emirátama a se Saudskou Arábií, což je jako biznisový partner Spojených států, obrovský, oboje dvoje. Jo, a když třeba byl v Egejském moři, byl problém s tím, že Turci těžili z Egejského moře z řecké části ropu, snažili se o to, tak tam Řekové okamžitě nastavili 15 bitevníků, který mířili na Turecko a na Krétě začali přistávat poprvé v životě spolupráce vojenská Spojených arabských emirátů a Izraelců. Na Krétě začaly přistávat stíhačky těchto dvou zemí. Tak takováhle spolupráce už nebude možná. Tahle ta spolupráce odejde podobně, jako odejde pravděpodobně Benjamin Netanyahu. Ale sebevrazy nejsou. Sebevrazy nejsou. Markéta Vinigerová. Dobrý večer. Krásný večer, Filipe. Díky za nadhled. Nic není černobílé, to se nemá říkat, protože jsem někde čet, že kdo říká, že nic není černobílé pro ruský. Slepé stranění je k neprospěchu. Syn se prosím ptá na názor na Volvo XC90 roku výroby 2007. Extrémně bezpečný auto, extrémně nudný jízdní vlastnosti, ale ještě velmi spolehlivý kvalitní Volvo, i když už je z té novější éry ovlivněný Fordem. Dnes jsem dočetla, že Hamas je vyzbrojen zbraněmi, které byly dodávány na Ukrajině. To jsem nikde nečetl, ale říkal jsem, že kdybych chtěl být konspirační teoretik a dezinformátor, tak bych si představoval, že se tam pravděpodobně k Hamasu určitě nějaký zbraně, i které byly dodávány na Ukrajinu, dodají. Samozřejmě biznis se zbraněma celosvětový je nejhlavnější biznis, který ovládá ten svět té mezinárodní politiky a
toho, jak vypadají, kde jsou jaký země reálně, kde jsou jaké hranice, tak kde je jaká demokracie, kde je jaký bankovní systém, tak to hodně ovlivňuje právě jako biznis se zbraněmi. A samozřejmě, že i válka na Ukrajině je hodně o zbraních a stejně tak byl Afghánistán. Stejně tak to bylo i z Libí, která tam byl ten skrytý motiv i ta ropa, že jo, a s Irákem to samý. Plus zbrojní lobby ve sněmovně, v senátu a tak dále ve Spojených státech. Takže to jsou všechno takové nějaké věci, které jsou asi logické a které jako neříkají, jako výsledek toho není nějaký rozhodnutí říct, jako tak nikoho nevyzbrojíme nebo tak tohle nedělejme. Prostě to je součást toho světa. Myslím si ale, že Hamas všeobecně teda bude mít hlavně opravdu dost věcí z bazaru, z největšího vojenského bazaru na světě, který se jmenuje Afghánistán. Možná ještě poprosím režii, jestli by tam ukázala tu výzbroj, která po nás zůstala v Afghánistánu, když jsme ho tam teď odešli, protože spadly dva paneláky ve Spojených v New Yorku, tak proto jsme byli 20 let. Ta logika je neúprosná. Tady to máte. 22 174 Humvee. Viděli jste někdy, jak vypadá vojenský Hummer? Humvee je vojenská verze Hummera. Pod tím je ta obrněná obluda. To dokáže najet na minu. Vydrží to všechno. 8 000 nákladňáků. 358 tisíc M16, tak jo, skvělá věc, krásný. Ještě možná tam máme další grafiku, že tam jsou i jiné věci, jo. Tohle jsou bojový MI-17, to je už taky jako docela veterán, to známe všichni, ale zajímavý je třeba ty Black Hawky, to je docela dobrá bojová sršeň, to je docela dobrá zlá věc. 33 kousků, no tak já myslím, že určitě nějaký bude někde jezdit tam, kde nemá. Tak, Jirka Maso, David Borek ČT, vlastně se nedivím, že ho neznáte. Jirko Maso, já jsem Davida Borka na ČT24, ho neznám jménem, ale já si nečtu jména těch moderátorů, abych nemusel nadávat třeba na to, že Česká televize říká, že se bude čistit nějaká část z nějaký země, kde jsou živí lidi. Jo. Takže úplně v pohodě, David Borek, určitě jako to jméno je mi povědomý, ale nespojím si ho s obličejem, nicméně na ČT24 se dívám, budete se divit, já bych si ten koncesionářský poplatek platil, i kdybych nemusel, protože mě zajímá, jak ta Česká televize vysílá. A musím říct, že je tam plno expertů a plno fajn lidí, akorát, že jim to občas takový ti aktivisti trošičku kazí. Ale jako celek za mě Česká televize, kdyby se trošičku zprivatizovala, odhalily by se smlouvy, odhalilo by se třeba, nevím, kolik pan Václav Moravec vydělává měsíčně, to nikde není napsaný, já nevím, jestli má jako 80 tisíc měsíčně nebo 400. Jo. To by mě třeba zajímalo, ale asi jenom z toho titulu, že teda to musím platit. Jo. Mně by se líbilo, kdybych to nemusel platit. A pak bych třeba platil klidně víc, stejně jako to děláte vy tady. Že jo. Protože prostě si platíte něco dobrovolně a ta věc se chová podle toho, jak vy jako jste spokojeni jako zákazníci. A tomu se říká trh. Jenomže to tady v té naší polosocialistické krajině asi těžko někomu vysvětlíme. Že? Tady Daniel Servus, Jirka Maso, on se někdo kromě diváckého hardcore klubu v domovech seniorů ještě dívá na ČT. No Daniel, já jsem se teď přiznal, že se taky dívám na ČT, no vidíte to tak. Já zase jsem takový, že nekritizuju knihu, kterou jsem nečetl a myslím, že i na té české televizi je plno zajímavých věcí, ne, že ne. Leny Lindemann, zdravím vás, Leny, za 499. Vy chcete asi vyhrát dneska můj tady obraz. Vidíte to, co dostanete za úchvatnou věc. Jako to, že je tam můj obličej na tom obrazu, mě znervozňuje. A já jsem to dostal, mám to doma. A popravdě já úplně už nechci mít další obrazy a sochy a věci s mým obličejem u mě doma. Ale dostávám často dary s mojí podobiznou. Nicméně Leny Lindemann, vidím, že tady má několik příspěvků, tady za 249 a 499, takže možná, že vyhraje tuhle tu věc. Nebo možná tamhle ještě vidím, že tam je asi ještě nějaký vyšší. A ještě první cena,
pro toho, kdo dá nejvíce. Jo, tahle je od Engrave, od té firmy, co to tím laserem dokáže udělat. Vy jim pošlete fotku v co nejvyšší kvalitě a oni vám na dřevo laserem, tohle se vyrábilo 12 hodin. Je prostě moderní technologie, která dokáže vyrobit obraz podle fotky, ale opravdu ho jako vylejzruje do dřeva, takže tohle je fakt prkno. A plus knížka o svobodě projevu. Já jsem na to malinko přispěl paní senátorce, protože mi připadá šílený, že dneska kdokoliv, kdo něco říká, má něco nějaký názor, tak okamžitě ostrakizovaný, že je dezinformátor nebo je proruský šváb. Mě už to nálepkování úplně, jako já se tím bavím, proto hážu ty granáty na ten Twitter, takže najděte si na síti X Twitter Dolph Segal a podívejte se, jak tam hážu granáty po těch blbečcích progresivistických, protože to je úplně neuvěřitelný. Kdy oni si pletou nadhled a humor a nechápou základní věty a základní vtipy, a nechápou, nevědí, co je třeba ilustrační fotka nebo dokumentace a berou to jako dezinformaci. Jo. Tak jako já, když vezmu prostě nějaký hostě z téhletý úžasný progresivistický scény, liberální, a dám tam jeho fotku s prasečí hlavou, no tak si dělám srandu z toho, že má prasečí hlavu, ale nechci tím říct, že jí má doopravdy, já nejsem dezinformátor. Jenomže ti lidi nemají absolutně žádný jako nadhled, ani smysl pro humor a berou všechno moc vážně a nechápou, že někdo třeba něčím taky otevírá nějaký téma. A že třeba když něco je jako humor a je to jako tak to tam schválně nechá, aby oni se tam jako vyřvali a pak ten příspěvek má třeba 300 000 dosah, že jo? Což se mi na tom Twitteru povedlo. Třeba s tím, když jsem ukazoval úplně prázdný sál, před kterým mluvil prezident Pavel, i přesto, že vím, že ten sál byl třeba ze čtvrtiny obsazen. Ale bylo to přehánění, který jako součástí nějakého vtipu. A ten popisek a ten příspěvek předtím je klíč k tomu vtipu. A to, že jsme to tady ukazovali reálně, jak ten sál vypadal reálně. To prostě přehánění. No. Stejně jako když někdo zveřejní moji fotku, kde mám krychly místo hlavy na hlavě, tak já se taky neurazím a řeknu, to není pravda. Já jsem ve skutečnosti trochu zaoblený. Tak, zdravím, něco z veselějšího soudku od Leny. Máma se mě nedávno ptala, jak je to s tím pohlavím a kolik jich teda je, že zná jen dvě. Pustila jsem jí váš legendární valentýnský stream a dle reakce máte novou faninku. A pan Macintoš Voličku, no tak to moc děkujeme a určitě pan Macinka a jeho motoristé sobě jsou rádi za další voličku, protože my jsme ta pohlaví úžasně tam probrali, najděte si, to je to speciál, kolik máme pohlaví a kolik jich vlastně všechny ty západní univerzity, ať už ve Spojených státech, hodně v Británii a v západní Evropě, kolik nám už vlastně vymysleli pohlaví a já jsem tam zjistil, že mám nějaký takový to kosmický pohlaví, který možná zasahuje do těch paralelních světů. Něco takového jsem se tam v tom našel. Doufám, že v tom přetrvám. Protože mě trošku rozčilo ty, co jsou fluidní, že mají to pohlaví třeba každou hodinu jiný, nebo každých pár vteřin. To mě trochu děsí, se přiznám. Tak, děkujeme Leny za příspěvek, milej. Scoop.cz 1111, vidíte to? Tak mám pocit, že Scoop.cz vyhrává ultimativní obraz s mou hranatou podobiznou, jak čoudím doutníka. Dobrý večer, Filipe. Vše na jejich narozeninám, děkuji. Mám osobní dotaz. Po zhlédnutí vašeho rozhovoru na Standa Show. Nemáte pocit, že Standa je provládní a proevropský? Jeho řeč těla při vašich odpovědích byla velká zábava. Zdraví Michal z Pardubic. Standa Show, najděte si to. Byl jsem před 2 týdnama pozván do Standa Show. Standa dělá rozhovory s Andrejem Babišem, měl tam plno zajímavých politiků. Dělá to po svém, je to fajn, sympatický kluk a při tom streamu, který trval 6 hodin, takže jsem přerušil, to byl rozhovor, takže jsme streamovali 6 hodin v kuse, porušil jsem úplně všechny tady rekordy, který tady mám asi 4 hodiny 15, že jo? Tady vždycky mluvím jenom krátce a stručně. Tak na Standa Show, kterou jsme po asi 5 nebo 4 hodinách a po 2 a něco lahvích Jamesona nebo nějaký whisky přejmenovali ze Standa Show na Show Standa, tak jsme tam potom určitě měli různou řeč těla oba dva. Opravdu jsme v přímém přenosu vypili skoro 3 lahve tvrdého alkoholu a Standa se mě prostě ptal na nějaký dezinformace a na moje názory na
na Green Deal a na, na automobilový průmysl, na elektrické auta a na, na hrozně moc témat, který probírám třeba i tady veřejně. A ptal se mě i na XTV a takové věci a určitě souhlasím, že je asi, jako, asi pro vládní a pro evropský, já jsem taky pro evropský. Já mám problém spíš s nařízením Evropské unie, jinak já jsem jako taky proto, aby jsme měli hezkou Evropu, ale pro vládní to já neumím říct, to se zeptejte Standy, nechci mluvit za něj. Každopádně ten rozhovor jsem si užil a že máme třeba něco jiný názor s tím Standou, mě vůbec nevadí. A přijde mi vlastně fajn, že mě pozval do toho pořadu a nechal mě mluvit, o čem chci a to je pro mě známka toho, že je demokrat. I přesto, že tam říkal něco o dezinformacích a zdá se, že by tu cenzuru nějakou asi možná zaved, ale to se spíš podívejte na ten rozhovor a podívejte se, že já nechci mluvit za něj. Možná mi chtěl spíš jako oponovat, protože já si myslím, že máme svobodu slova nastavenou v zákoně velmi dobře a rozhodně se mi nelíbí, že Evropská unie tady plánuje zakazovat Twitter, protože tam je svoboda slova, jo? Nebo něco takového. To je prostě věc, kterou já jsem tam jako poměrně dost jasně vysvětlil. Navíc vždycky dodávám jedním dechem, že nejsem pro absolutní svobodu slova a myslím si, že by lidi neměli rozhodně jako zveřejňovat nějaké soukromé věci, soukromé fotky někoho jiného, já nevím, poplašní zprávy a tak dále. Na to máme zákony, máme velmi dobrý. Pokud by na nějaký svobodné platformě někdo něco takového vám dělal nebo vám tam vyhrožoval, tak ho můžete normálně řešit jako legální soudní cestou a tak dále. To se dá dělat. Samozřejmě rozumím tomu, že někdo přemýšlí nad tím, jak dostat do nějakých zákonných mantinelů internet, aby tam nebylo úplné bezvládí, protože to úplné bezvládí může být nebezpečné. Souhlasím s tím, ale rozhodně cestou není přímá cenzura a nařizování přímé cenzury sociálním sítím. A rozhodně ta evropská představa o tom, že budou fízlovat jakoukoliv diskuzi, i soukromou diskuzi, nejenom to, co veřejně dáváte na těch sociálních sítích ven, ale to, co si píšete se svojí manželkou, se svým manželem, se svýma kamarádama, blbý vtipy, který si posíláte, černý humor, který si posíláte, fotky, já nevím u čeho. Když si posíláte, tak to všechno, na to se budou soudruzi z Evropské unie dívat a koukat se, jestli náhodou tam není něco špatně. Tak to už mi připadá za hranou a myslím si, že každý rozumný člověk se proti tomuhle tomu musí postavit. Azalka Krušnohorská, no tak to je krásný nick nebo krásné jméno. Tak drahá Azalko, děkujeme za příspěvek a mrzí mě, že jste se na nic nezeptala, ale myslím si, že tady máte zatím druhý největší příspěvek, takže asi Azalka se chystá vyhrát můj obraz laserem vytvořený do dřeva a knížku o svobodě projevu. Pardon. Projekt R. Vše nej k narozeninám a ta vaše fotka s auty a nádhernou asijskou dámou je super. Ano, to byla kamarádka vlastně od toho auta ještě k tomu, takže tak tomu auto opravdu patří a ty narozeniny jsem si opravdu užil a já jsem velmi rád, že tam ten kamarád právě přijel s té vlastně auto, který já jsem kupoval pro něho ve Švédsku. Je to opravdu Bentley z roku 1927 s 8-litrovým motorem. Není to úplně levná záležitost to auto, ale jak říkám, sjeli se neúspěšní, nevzdělaní, dezoláti a zoufalci před Grand Hotelem Pup, aby jsme spolu oslavili toho nejhoršího z nás, to znamená mě a moje narozeniny 38. a aby jsme trošku ohřáli planetu, aby jsme malinko pomohli tomu teplému rudému říjnu a aby jsme malinko rozšířili tu klimatickou úzkost, kterou vlastně z toho víkendu všichni máme. Ondra N. Holokaustem byli primárně vinni Němci. Bylo by tedy logické, aby Židé dostali jako reparaci nějakou německou zemi. A nikdo by nemohl protestovat. Ondro N. máte samozřejmě úplně čistě selským rozumem a základní logikou jakoby v tomhletom pravdu. To prostě je samozřejmě to, že Německo má 16 spolkových zemí, tak mohlo
jednu odevzdat, že jo? To je jako dobrý řešení. Němci to udělali tak, že Konrad Adenauer, vlastně jako opravdu jako největší německý politik z mýho pohledu, který opravdu jako udělal ten německý zázrak po válce, který měl několik vlád, tak Konrad Adenauer vyjednával o vlastně reparacích. V roce 1952 vyjednal velmi štědré a velmi bohaté válečné reparace pro Izrael z doby, kdy ten Izrael ještě neexistoval. Izrael vzniknul po válce, ale Izrael dostával opravdu mnoho desítek procent státního rozpočtu jako reparace Německa. Takže Německo, jak je bohatý, efektivní, jak makalo, tak platí dlouhodobě, no, platilo extrémní částky Izraeli na to, aby Izrael úspěšně mohl existovat v tom jako nepřátelském prostředí. Takže ti Němci jsou samozřejmě vinni za holokaust. Asi ani ne nikdo jiný. A jo, určitě ne nikdo jiný. A ti Němci tomu Izraeli za to jako bohatě platí, platili. Artur B. Ritter von Miller. Děkujeme za příspěvek, Arture. F-35 letová hodina, téměř milion korun. JAS-39, celá třetina, prostě na tohle nemáme. Jako, budete se divit, ale přitom, jak ten náš stát rozhazuje na to, jakoby máme, ale asi ani nejde o tu letovou hodinu. Jo. Jestli letová hodina stojí 300 tisíc korun nebo milion, to v těch penězích, bohužel, a teď to jako fakt neberte, jako že bych byl nějaký nafoukaný člověk, co tohleto hájí, ale je v tom rozpočtu na tu obranu, tam není problém, úplně ta letová hodina, ale to zázemí okolo toho, ty systémy, ta infrastruktura prostě pro to letadlo, ale je to hrozný, no. Hodina milion je prostě hodně, no. Letová hodina milion je hodně, jak jsem to přesně říkal předtím, F-35 je skvělý letadlo, jako takový stojí míň, než konkurence, která není tak schopná, ale ten letový provoz a to zázemí k tomu letadlu je prostě neuvěřitelně drahý a tam se bavíme o tom, že to letadlo nestojí, těch 25 letadel nestojí 50 miliard, což by byla logická částka za to, kolik stojí letadlo a kolik jich je, ale ta cena se nevyšpila na 107 miliard a pak koneční náklady už se říká, že budou 150 miliard a někde jsem teď čet, že i s těma letovýma hodinama a se vším tím provozem do toho roku, možná je to spočtení do roku 2069, to nevím, že za nějakých 300 miliard jsem někde četl. Já fakt nevím, co je realita, ale prostě myslím si, že to říkal bývalý ministr Zaorálek. Říkal, že provoz toho letadla může být v podstatě jako nekonečně drahý. A je to asi pravda, no. Dobrý večer, Filipe. Přiznejte se, stojí už Jaguar E-Type po úspěšné aukci ve vaší garáži? Jinak pokud se vše vydaří, uvidíme se v Kravíně. Super. Zpětně ještě všechno nejlepší a držte se. Já si myslím, že Ondřej Portužák naráží na to, že nedávno byl v aukci Jaguar E-Type modré barvy opalescent dark blue s biscuit interiérem s výrobním číslem 001 a nepřesáhl hranici aukční, protože někdo za něj nabízal nám 900 tisíc liber a myslím, že ten prodávající chtěl milion. Tak nevím, jak to nakonec dopadlo, ale asi narážíte na tohle auto. Já se přiznám, že úplně nemám v plánu kupovat v aukci za milion liber. To znamená za 30 milionů korun, 28 milionů korun. Já jsem počítal, že i s tím 15% poplatkem té aukční síně to auto stálo 29 milionů 200 tisíc korun. To s tím číslem 001. Prodávala se čtyřka švýcarská, ta se prodala za 950 tisíc franků před pár lety. Jo, pozor, ta byla levostranná, ta čtyřka levo. Ta jednička měla volant vpravo. A já mám projekt s motorem vlevo z Francie, 136. Takže sice je to projekt a to auto není hotový, ale nemusím ho úplně kupovat, když ho člověk má, že? Sebevrazy, protože je jich 9,4 milionů, ano, a tam je 90, 35, další to směřuje jako velký špatný. Víte, co to píše Petr Koláček, že jsou Izraelci sebevrazy, že v Iránu je 90 milionů a tak dále.
To máte jako pravdu, že počet těch lidí je obrovský, ale oni nebojují přímo proti jako Iránu, jo? Nebo proti nějaký jako konkrétní týhletý zemi, protože tam už by jako přišla ta ochrana, ty, jak tam říkám, kam zaparkujete letadlovou loď, tam je to vaše. A takhle ten Izrael a za nima zádama prostě stojí ty dvě letadlové lodě. A to je něco, proč oni opravdu jako mohou tyhle věci dělat. To tak prostě je. Takže sebevrazy to opravdu nejsou, protože když bychom to počítali takhle, tak Američanů je samozřejmě ještě několikrát víc, že jo? Těch je skoro těch 300 milionů. Takže o tom, kolik je kde milion obyvatel, opravdu moderní válka není. Na Ukrajině vidíme, že ta válka je krvavá, hnusná, sprostá, primitivní, tak jak byla druhá světová válka, že si furt tady představujeme, že nám za chvilku roboti vezmou práci a že piráti už vymýšlejí, jak tady, co budeme dělat, protože umělá inteligence a roboti budou dělat všechno za nás. No a mám pocit, že zatím tady nemá kdo by komu opravil sprchu, že jo. Takže jo, jako ano, Izrael, nevím, jestli sebevraz, je to extrémně odvážný národ a je to samozřejmě taky daný tím, co se jim stalo prostě za druhé světové války a tím, že prostě oni čekali na tu zemi zaslíbenou přes 1000 let, že jo, a když ji mají, tak ji prostě budou chránit a hájit za každou cenu. Já doufám, že ty následky nebudou hrozný, protože samozřejmě ti lidi, co žijou dneska v Izraeli, tak nemůžou za tu špatnou politiku všichni v žádném případě a vůbec nejsou zodpovědní za tu politiku, která se dělá ve 40. letech. Stejně tak, jako když se někdo narodí v pásmu Gazy, tak automaticky se asi žádný člověk nenarodil jako zlej terorista. Takže já doufám, že jako pro mě jako pro humanistu doufám, že uvidím co nejméně těch lidských tragédií. Myslím si, že jsem přečetl poslední dotaz. Myslím si, že máme tady Scoop.cz vyhrává první místo, vyhrává ten obraz. Ještě vás naposledy, ještě mi tady chodí nějaký dotazy, ale stejně se asi ještě jako začnu pomalu loučit, protože už vidím, že je pozdě a že už asi končíme. A je to dobře, protože já jsem to dneska nechtěl dělat moc dlouhý, to téma je smutný a myslím si, že když se podíváte, opravdu si pusťte na Požních k Turkovi na YouTube, si pusťte díl Požních k Turkovi. Vznik Izraele nebyl úplně košer. Není to protižidovský, není to proti Izraelcům. Říkám, jeden z mých nejlepších kamarádů je Žid. Bavíme se na tyhle ty témata úplně běžně. Že vůbec to, že někdo je proizraelský, nebo že je Žid, neznamená, že je radikální. Stejně jako si myslím, že každý Arab není automaticky terorista nebo vrah. Ani si nemyslím, že každý muslim je islamista. Jo? To je prostě potřeba rozlišovat. Takže já bych opravdu byl rád, kdybyste v sobě našli všichni trošičku nějaký pokory a umírněnosti, když se na tyhle ty témata bavíte, protože konkrétně Izrael a Palestina patří i třeba v rodinách a v domácnostech mezi nejtřaskavější témata, kdy se fakt jsou schopni lidi mezi sebou hádat, nebavit. A cokoliv, co kdo řekne, tak může být jako problém, protože vždycky tam je za tou jednou stranou ta hrozná věc, co se stala za druhé světové války a ten nekonečný argument na všechno a to je prostě holokaust, ten je prostě jako živej, stále živej, ta bolest těch lidí je stále živá a prostě proto se každý bojí o tom nějak mluvit, takže teďko všichni, co jednoznačně vidí jedinou cestu v tom, že by měla být Gaza, pásmo Gazy a celá Palestina srovnána se zemí a že by tam měli být všichni vybombardováni a vyhlazeni, tak všichni tihleti, co si to myslí, všichni tito radikálové, tak ti teď samozřejmě řvou na hlas a nikdo jim nic neřekne. Ti, co mají trošičku umírněnější a smířlivější tón, ti jsou radši potichu, protože okamžitě schytají nálepku, že jsou antisemiti nebo že jsou, že podporují holokaust a nevím co všechno. Takže je to opravdu těžký, zároveň rozumím lidem z židovské obce a rozumím Izraelcům, co žijí v České republice, že tohle se jich přímo dotýká. Rozumím tomu, že Izrael jako nádherná kulturní země, prostě kdo tam byl, tak to tam samozřejmě zbožňuje, kdo tam má známý přátelé, jakože tam mám taky přátelé, tak se ho to osobně dotklo a hodně těch lidí si jako to potom profiluje ve vyjadřování, takže
prostě má, dejme tomu, nějaký radikální názor. Já věřím, že ve skutečnosti, kdyby někdo z vás viděl, jak to vypadá, když prostě někde opravdu umírají hromady lidí, jakože jsme to bohužel viděli, co tam ten Hamás napáchal těm Izraelcům, tak prostě, takže by si nepřál, aby to dál pokračovalo. Já se budu modlit, aby ten Izrael se, aby nespadnul na tu úroveň těch teroristů z toho Hamásu. Přečtu posledních tady pár, ještě dva dotazy, jestli dobře vidím. Na X-ku obvykle zaujme pravda. To se u vás neděje, Jirka Maso. No to je jasný, že u mě na X-ku na Twitteru není pravda. Já většinou zaujmu čistým šířením dezinformací. A házením granátů do pseudoliberální progresivistické společnosti. A šíření klimatického žalu. Blade Runner za 129. Jak by asi reagoval Donald Trump na tenhle konflikt? Ovčáci zdraví a plně trénují na vaši prezidentskou ochranu. Zakáží mi aktivisti pejsky, ať se daří. Blade Runner má nádherný vlčáky, úžasný, a to, co ty psi umí, je úplná skvostnost. Prostě já miluju vlčáky a měl jsem německýho ohaře a moje babička kdysi měla vlastně ještě jednoho, který si pamatuju z dětství. Takže měli jsme jako v rodině dva německý ohaře a vlčák byl taky takový ten jako správný německý ovčák, že je správný název, myslím. Tak to jsou pejsci, který vám určitě budou klimatičtí aktivisté zakazovat, a já doufám, že až dojde na tenhle ten bizár, tak se všichni zbouříme, a mně se ty vaši pejsci strašně líbí, že neběhají po městě, tady po Praze, ale že jsou prostě vycvičení, že jsou úplně dokonalí, protože není horší než nevychovaný pes, který tím trpí, tím, že jeho majitel je debil a ještě ho nechá běhat tady po betonu, po Praze, to je prostě šílený. Takže já úplně zbožňuji, když někdo se k tomu psovi umí takhle skvěle chovat a takhle úžasně ho vychovat. A posílejte mi dál ty videa, protože já se vždycky úplně musím se někdy přijít podívat. Já nemám čas na svýho pejska, takže já si nikdy asi poklidu dožiju nějakého ultradůchodového věku. Si nevím představit, že bych já v důchodu měl klid, protože já nemám klid nikdy. Tak si můžu představit, že jednou, možná úplně na stáří, bych si zase koupil asi německý ohře nebo takovouhle blondý, jako máte vy. Ale já na pejska nemám čas, takže musím nějakého si půjčit na 5 minut a podrbat ho aspoň. Lenny Lindemann, pozor, tady začal boj, tady začala invaze a frontální útok, tady se totiž evidentně bojuje o evidentně bojuje o obraz s mojí hranatou hlavou a s doutníkem, který vytvořila firma Engrave.cz, která je tady i vygravírovaná vzadu. A je to opravdu pravá dřevěná deska. Je to dřevo. A v tom je vylejzrovaná ta moje šílená hranatost a nějakým tečkovacím způsobem ten laser to tam tečkuje 12 hodin do toho dřeva. Takže je to zajímavost. Já si myslím, že to asi vlastně i jako by bylo docela drahý, kdyby se to vyrábilo. Ale myslím, že si to, kdo chcete, můžete u té firmy objednat. A že kluci asi z toho mají i reklamu, že mi to sem poslali, že mi poslali dva ty obrázky, takže vlastně jeden mám a jeden ještě tady někdo z vás získá. A Lenny Lindemann poslala dalších 499 korun. To znamená, že už dohromady poslala za ten obraz poměrně raketu. A jestli mi ten obraz pošlete i s věnováním, tak i zabojuju. Samozřejmě, že obraz bude s věnováním. To jako se nebojte, já dávám věnování, že akorát tady budu muset, můj kartiérek asi na to nepůjde, takže budu muset poprosit tady o nějakou fixku, abych na to dřevo napsal nějaké velmi milé věnování. Jinak pokud by někdo zkoumal, co si posílám s přáteli, tak půjdu jako první. Jinak je mi líto těch civilistů a ať už všechno válčení ideálně skončí, souhlasím. Ať už všechno válčení ideálně skončí, vidíte to, tak já tady jsou ještě dva dotazy, já tady mám připravenou hřebíčkovou cigaretu smuteční, tak já si ji dám.
A Leny, docela by mě zajímalo, co si posíláte s přáteli za fotky, protože Evropská unie to brzo začne hlídat, takže mi dejte vědět, nebo nám všem dejte vědět, co si posíláte za fotky. Omlouvám se za tu cigaretu. Vy, co mě znáte líp, víte, že jsem nekuřák a že kouřím jednou za čas, a to většinou pouze při rozhovorech nebo při streamech. A opravdu to není častý, jo. Tohle je moje cigareta třeba po 3 týdnech, takže jenom abyste si nemysleli, že jsem kuřák. A to je masakr, ale pozor, tamhle přistála další 1000 a skup.cz napsal dobře dražba. Takže Leny, já se omlouvám, ale já mám pocit, že tady máte brutálního konkurenta a že si teda ještě budete dál bojovat, tak nám rovnou napište, co si posíláte za ty fotky. možná skupa zajímá. Takže tady ještě. Tak ještě jen heslo pro zasmání. Klimatizací proti oteplování planety a dobrou noc. Puste si Standa Show, pochopíte. Byl jsem tam 6 hodin se Standou, vypili jsme 3 lahve whisky. Standa asi myslel, že mě upije a že se potom hodně otevřu při tom streamu, což se opravdu stalo. Martin poslal 2000 za ten obraz. Když tak ten obraz pověsím vedle plakátu De Tomaso Pantera. De Tomaso Pantera bylo v 90. letech v České republice, teď jich tady taky pár je, ale v provozu ho používal Ivan Jonák. V plné síle, bílý oblek, trvalá, zlatý trilobit z bílého zlata, prsteny a červené De Tomaso Pantera. A Ivan právě o tom, jak ten motor byl spolehlivý, jak to jelo, jak to mělo neuvěřitelný odpych, jak to měl super zvuk, že přitom byl americký osmiválec. Takže Martin 2000 zatím vyhrává, a teď teda zklamu Martina a zklamu Leny, protože obraz vyhrává zatím skup.cz, který poslal 2240 korun. Martin poslal 2000 a počkat, jak je to? Já to tady nevidím dohromady. A Leny poslala dohromady, nevím, kolik poslala dohromady Leny, když by se mi to tady mělo sčítat někde, tak to nevidím, ale Martin už má 2100 a Skup má 2240, to je napsáno. No to já vidím, že je to tady napsáno, ale není to tady komplet, nebo je? Macintosh, znáte to. Takže. Pane bože. Leny nechce napsat, co si posílá za fotky. To je nejvíc. Tak tohle mě baví, ale trošku jsme jako smutný. Já se obávám, že Leny Lindemann, která si posílá zjevně velmi zajímavé fotky s přáteli, za které by šla jako první, až to Evropská unie uzákoní, tak si chce ještě rychle užít ten obraz. Doufám, že se ho nebude muset brát do nějakého bio-eko-rácio superzeleného kriminálu za to, že si posílá něco, co si posílat nemá. 2537 korun poslala Leny za podobiznu mého hranatého zjevu. Takže to je geniální. Já tady umřu. To je fakt tipný. Takže Leny, já si myslím, že to pomalinku uzavřeme. Já už dokuřuju cigaretu. Myslím si, že Skup.cz prohrává, protože Skup.cz je o asi 3 kila pozadu za váma. Martin 2100. Martin to vzdává, De Tomaso nebude mít kamaráda. A já ještě udělám malou reklamu na... Poprosím režii ještě, aby nám ukázala to, kde budeme toho 20. A ty, ježiš, kolikátýho to bylo? Ne 20. Budeme v tom Kravíně. Budeme v Kravíně 24.11. S Petrem Macinkou a s Vladimírem Pikorou. Můžete se tam na nás přijít podívat, budeme tam určitě říkat nějaké věci, které se říkat nemají. Já vám dneska moc krát děkuju za pozornost, opravdu jsem si to užil. Doufám, že jsem nezapomněl něco říct důležitého. Myslím, že jsem to spíš řekl víc, než jsem měl, protože tohle téma je téma, který jsem vůbec nechtěl otvírat, ale asi mi přišlo už správný se k tomu vyjádřit, protože v médiích po tom týdnu člověk fakt má pocit, že by jsme měli začít jako vyhlazovat někde nějaký
obytné oblasti plní lidí a že to je jako jediná správná cesta, tak já si myslím, že úplně správná cesta to není. Co se stalo? Tady, hele, Scoop.cz, Scoop, zrovna jsem chtěl říct, že příští úterý vysílá Petr Macinka, že tady musíte příští úterý se na něho dívat, což jsem řekl a myslím to vážně. Ale Scoop.cz se rozhodl, že Lenny ten obraz prostě asi nezíská, přestože Lenny si posílá s někým nějaký zajímavý fotky. A Scoop.cz už poslal celkem 2739 korun za moji hranatou hlavu, takže já z toho mám radost. Nevím, jestli ještě dáme Lenny pár vteřin na to, aby ještě jako předběhla našeho kolegu, ale myslím si, že už asi jako to je fakt jako brutální. Čekejte, já se tady ještě podívám, co jsem vám ještě chtěl nutně říct. Ať dám ještě šanci Lenny, ale myslím si, že jsem řekl všechno. Chtěl jsem se vyjádřit k volbám v Polsku, k tomu, jak divně se na ně nahlíží z pozice naší pravice, protože jsem myslel, že ODS ještě nedávno tvrdila, že je pravice a teď už zjevně otevřeně není. A ODS, která zakládala v Evropě takovou tu pravicovější frakci s těma Polákama, tak ti, kteří vyhráli, tak s těma, tak teďko s těma progresivistickýma slaví ten výsledek toho, že ta progresivistická zelená koalice je dobyde. To jsme si řekli. O Izraeli a Palestině jsme si řekli taky hodně. Scoop vyhrává. Slovensko jsme si myslím taky říkali, to tady probral i Petr Macinka. Jenom v krátkosti, nemám rád, když mě někdo podsouvá, že podporuju Fica, protože to je prostě člověk, který je socialista, levičák, sociální demokrat. Jak víme, tak sociální demokracie původně byl název, který používali bolševici. Ale je to představitel někoho, kdo bojuje proti progresivnímu Slovensku. Progresivní Slovensko je něco, co představuje přesně ten zelený směr Green Dealu, 300 pohlaví a těchto věcí. To přece nemůže nikdo na Slovensku myslet vážně. Progresivné Slovensko, pardon. Proti nim, proti Pirátům progresivního Slovenska, což jsou Piráti piráčtější než naši Piráti, tak si myslím, že je dobrý, že lidi na Slovensku dali najevo, že to nechtějí. To, co se dělo za Fica a to, jak to tam vypadalo a ty hrůzy, to jako já to nekomentuju, já na Slovensku nežiju. Pro mě, jako pro občana České republiky, je dobrý, když kdekoliv v Evropě budou vyhrávat jakýkoliv síly proti těm zeleným progresivistickým magorům. Toť vše. Lenny vyhrává 3036. Jestli budu muset poslat ještě 1000, tak už asi taky umřu. Takže Scoop.cz druhé místo, Martin třetí místo, pozor, Azalka Krušnohorská čtvrté místo, to taky zmiňme, Martin 2100, Scoop.cz 2739 a můj hranatou podobiznu vyhrává Lenny Lindemann, která posílá nevhodné fotografie, evidentně. Takže tímto se s váma dneska loučím. Lenny, prosím, napište nám, na jakou adresu vám máme poslat ten obraz a já vám tam napíšu nějaký hodně hezký věnování. Ten kontakt na stream@xtv.cz poprosím a za týden se s váma tady bude se tady s vámi povídat Petr Macinka. A já se na vás těším opět za 3 týdny na viděnou a přeji vám teďko dobrou noc a ještě jednou gratulujeme Lenny Lindemann ke skvělý aukci, která tady proběhla. Mějte se hezky, dobrou noc.